Krásný dobrý večer všem faninkám a fanouškům české finálky motorsportu a formule zvláště. Je tady poslední závod letošní sezóny a roku 2022 tady na české finalize. Dočkali jsme se, sezóna utekla jako voda a nás čeká nyní poslední devátý závod sezóny, kdy se máme opravdu na co těšit, protože až dnes tedy v posledním možném momentu se bude rozhodovat o titulu šampiona pro rok 2022/2, tedy pro podzimní sezónu tohoto roku. Od mikrofonu vás opět zdraví Marek Slezar a Radan Hodek. Radan, krásný dobrý večer. Děkuji Marku za přivítání, jak za všechny ty, kteří se rozhodli nás dneska večer poslouchat a sledovat přenos, tak i tobě přeju hezký večer, ale hlavně našim divákům. Doufám, že se sejdou v nějakém pěkném počtu na tu derniéru, která aspoň teda jenom této sezóny, která určitě předpokládám, že nabídne velkou porci napětí a zápletky. Tak to jsme dva a já doufám, že to bude stát skutečně za to, protože to, co nás tady dnes čeká a nemine, tak je finále letošní sezóny, kdy my můžeme, teď se to nebojím říct, po pěti letech rada neznát nového krále. No, je to neuvěřitelná šňůra, které jsme byli svědky a je to možná prolomení, možná ne. To nás čeká za pár okamžiků, nejbližší hodině a půl, dejme tomu vysílání našeho přenosu. Tady se na ně díváme, Jan Veselý, aktuální lídr celého šampionátu, má na svém kontě 370 bodů a před druhým mužem v pořadí, kterým je Patrik Novotný na Ferrari, který je ještě stále v boxech, tak má 16-bodový náskok a tím pádem je vše pevně v jeho rukou a uvidíme, jak si s tím dokáže Jan Veselý poradit. Přeci jenom ta větší tíha je v tuto chvíli, jak se říká, na jeho bedrech. On si to, Radané, může už v podstatě jenom pokazit. My víme, že v letošní sezóně to neměl jednoduché, ale přeci jenom nakonec ukázal, že v letošní sezóně rychlost má, tím pádem je o 16 bodů vpředu a Patrik Novotný dnes teda potřebuje vyhrát, pokud ono těch variant je samozřejmě více, ale Patrik Novotný v tom prvním případě potřebuje vyhrát a doufat, že Honza Veselý nedojede na stupních vítězů, Radane. To je ta první varianta. Je jich tam spoustu bodovaných, kdy druhé místo hraje páté a tak dále, ale Patrik Novotný potřebuje dojet o něco výše než právě Honza Veselý. Jak to všechno dopadne, to se dozvíme už za necelé dvě hodinky. V tuto chvíli tedy odstartovala první část kvalifikace. My se povezeme s Honzou Veselým jako s prvním, který jede na bílé sadě pneumatik a na tomto okruhu měřícím 7004 metry nám ukáže jako jeden z prvních rychlé kolo. Radane, jak se těšíš na celý průběh belgického Spa? Já myslím, že každý ten, kdo se rozhodl věnovat svůj čas k tomuto přenosu nebo přímo působení na závodní dráze, se nemůže netěšit, protože je to opravdu velké finále. Já osobně jsem si říkal, že Patrika Novotného už jsme vícekrát viděli v opravdu třeba takových krizovějších situacích, ale neřekl bych, že byl v ohrožení svého postavení v té sezóně, spíš se jednalo o potvrzení toho svého výsledku v celkovém pořadí mistrovského titulu. A tahle ta situace je trošku nová, protože Honzu Veselýho vlastně vůbec neznám v této pozici, jak moc mu hrajou nervy, jak moc vlastně to všechno se bude u něho rozvíjet. A u Patrika u toho teda odhaduju, že už je to takový mazák a natolik jakoby vyspělý pilot a zkušený, který umí tu taktiku, umí číst závod aktuálně a měnit po případě svoje přístupy taktický, takže u Patrika je to taky trochu známější. U Honzy vím, že je velmi dobrý strateg, umí bezvadně nastavit auto, ale jakoby jak to na něj působí teďka v takovouhle tom čas rozhodnutí, tak to si úplně troufat nedokážu odhadnout, ale uvidíme po závodě, jak to všechno dopadne a jaké emoce budou potom cítit z hlasů těchto aktérů, kteří teďka stojí na prahu rozhodování nebo rozhodnutí toho, jak ta sezóna celkově se pro ně zúročí.
My už máme za sebou první časy, Pavel Mareček zatím tedy je na první pozici na bílé sadě pneumatik 1.41.4, Jan Veselý o 273 tisícin sekundy za ním, Patrik Novotný ten najel do rychlého kola před pár okamžiky, Jakub Chmelý aktuálně skočil na třetí místo, Petr Kolář zatím čtvrtá pozice, ale tam se bude ještě určitě zrychlovat. Doplním jen, že desítka nejrychlejších nám postoupí do druhé části kvalifikace, kde si to rozdají o pole position. Místy se nám žlutí opět v prvním sektoru. Měli jsme tam v problémech jeden vůz otočený do protisměru před zhruba minutkou. Nevšiml jsem si, koho jsme to tam měli na výjezdu z poslední zatáčky. A tady už se díváme na Patrika Novotného, který jede v tomto kole ještě pomalu. Vidíme ztráta 1,5 vteřiny. Patrik bych řekl, já jsem se na něj teďka díval, že ten začátek byl hodně ostrý. Dokonce mi přišlo, že na výjezdu soudu, že měl všechny čtyři kola ve vzduchu, což jako bylo úplně nevěřitelné. Možná, že to byl optický klam, ale byl to opravdu důsledek toho obrovského nasazení, ale pak jsem viděl, že zpomaluje, takže pravděpodobně tento efektní průjezd nebyl to, co Patrik očekával, že by v tomto kole chtěl najet nebo získat. Luboš Nežník nám teď poskočil na sedmé místo. On před jedním týdnem, tedy minulý týden, na tureckém Istanbul Parku zajel nádherný výsledek, to si je třeba připomenout, páté místo. Vynikající kvalifikace, tam startoval šestý a nakonec tedy dokončil závod na pátém místě. Marku, že tě přerušuju, Pepa Král je bez křídel. O, tak to musela být obrovská rána. Pojďme se podívat, co se stalo. A pravděpodobně problémy v oru, už musíme si to bohužel takto postaru vrátit, abychom se dozvěděli, co bylo příčinou. Tak co se stalo? Tak to vypadá na problémy. Na výjezdu z Lasurs, tedy z první zatáčky. Tady protočení kol, druhé protočení a třetí protočení už ho poslalo do bariéry, no, tak pěkně očesal Alfa Romeo. Nevypadalo to nijak dramaticky, ale nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Teď už je tedy Josef Král v boxech, alespoň v nájezdu do boxů. Tak uvidíme, jak to bude. Pojďme za Patrikem Novotným, ten zajel absolutně rychlejší první sektor, je to logické oproti Marečkovi a Veselému. Jede na té žluté sadě pneumatik, takže odlišná strategie opět Radane. Ano, a ještě se vrátím k Pepovi Královi, mně se strašně líbilo, jak se to vracel, jak tam pak ty křídla zpátky naskákaly na to auto, ale hned mu je zase sebral, takže byl to opravdu takový vtipný moment ohledně toho, kdy jsme hledali začátek té kolize, kde to Pepa počesal. Bohužel se nemůžeme vracet jako v minulých sezónách, jakož ten program, který jsme používali, tak s novějšími aktualizacemi nám jaksi přestal fungovat a nevíme, čím jej opravit nebo jakým způsobem je dostat opět do kondice, takže musíme takto postaru, ale já doufám, že nám to na zážitcích neubere. Teď chyba do poslední zatáčky, pneumatiky už byly přehřáté, tím pádem se tam Patrik Novotný dostal do takového klousavého smyku, ale i tak to stačí na první místo o 685 tisícin před Pavla Marečka. Máda Pokorný také bez předního křídla, už nějakou chvilku se pohybuje po trati. Tak to je druhý dnes pořadí, koho vidíme tady bez křídla. Pojďme za Romanem Slatinou. Tam je u Romana potřeba si říci v tom minulém závodě, tedy minulý týden v Turecku. Startoval 18. a po prvním kole, nebo po prvních pár zatáčkách, dnes jsme ho měli na 10. místě. Ani on sám nevěděl pořádně, jak se tam dostal. Ale musím říct, skvělý start. Roman Slatina je umí. Ano, pomohla tam trošku, myslím, nějaká kolize, že jo, která tam vlastně ano. To trošku rozházela a vytvořila koridor, který je potom otázkou štěstí nebo smůly využít. Ale jak se říká, štěstí přeje připraveným a potom teda, když člověk vlastně má pevný nervy a nebojí se tu skolinku proletět, kolikrát to může být opravdu těsňoučký, tak pak skutečně nezaznamená takovýhle impozantní poskočení v závodním poli, ve startovním poli. Komu se to ovšem před týdnem nepovedlo, tak byl Olda Hrmek, který havaroval a nakonec závod nedokončil. Tak si určitě dnes bude chtít spravit chuť, v tuto chvíli je na 10. místě, tedy poslední postupující. Na to nesmíme zapomínat, že i Olda Hromek je
v té společnosti rychlejších jezdců, nebo patří do té společnosti, ovšem dělá spoustu, jak by se řeklo v tenise, nevynucených chyb, které ho stojí potom spoustu pozic. Olda býval takovým, já to řekl radši česky, zlobivým dítětem, ale řekl bych, že vyzrál neuvěřitelně a teďka, když se mu něco v ten traky přihodí, tak to většinou nebývá v tom, že by v tom měl on sám prsty, takže Olda určitě velký potlesk, co se týče jeho vývoje ve sportovní kariéře. Aktuálně Olda Hromek, který na 8. místě, 9. Luboš Nežník, 10. nám uzavírá Pepa Andrš, 11. A ten, kdo by nepostoupil jako první, tak by byl Vlasta Zedník se ztrátou 157 tisícin. My se teď ale díváme na Zdeňka Švancaru, který zajel své maximum v prvním sektoru a ten druhý také nevypadá špatně, ale je tam velká ztráta a na postup to zatím nevypadá. Ano, trať je velmi dlouhá, byli jsme zvyklí na tisícinky rozdílů, setinky rozdílů, ale na této dlouhé trati, tak přece jenom tam se ty rozdíly asi budou trošičku víc od sebe vzdalovat. Jinak samozřejmě na dálku zdravíme Honzu Nováčka, který dnes tedy se závodu nezúčastní, tak mu přejeme brzké uzdravení a doufáme, že ho opět co nejdříve na trati uvidíme, i když v tomto případě to bude až start nové sezóny. 4 minutky 10 vteřin v tuto chvíli do konce první části kvalifikace a desítka postupující vypadá v tuto chvíli následovně. Novotný, Maraček, Veselý, Chmelík, Kubina, Slezar, Kolář, Hromek, Nižník a Andrš. Takže pojďme za těmi nepostupujícími. Tady Josef Král, aktuálně 13. příčka. Ale zajel své maximum v prvním sektoru. Pavel Mareček, jak se zdá, tak si zkouší nejrychlejší směs pneumatik, podobně jako Honza Veselý, ale na zlepšení času určitě tlačit nebudou. Je to taková, jak jsme už minule Radané říkali, jak si vzpomínáš, generálka. Ano, ano, přesně tak. Teď mám v hledáčku Málu Pokorného, který tam měl ty potíže, takže ten teďka jede svůj jeden ze zásadních pokusů. Myslím, že mu to vyjde ještě tak na jedno kolo. Takže uvidíme, jestli se mu podaří vyskočit z toho posledního místa. Josef Král, ten se nezlepšil, zůstává 13., ale ještě má více než 3 minuty na to něco udělat s tím svým časem. A teď už se vezeme s Markem Pokorným, který v letošní sezóně nastoupil do posledních dvou závodů do týmu Serious Racing. A spolu s Jardou Žáčkem tak hájí tyto barvy. Jarda Žáček v minulém závodě zajel výborně, bylo to 11. místo a upevnil si tak 10. příčku v průběžném pořadí. Když jsme u toho průběžného pořadí, tak Radane, víme, že se dnes bojuje o titul, ale nesmíme zapomínat ani na 3., 4., 5., 6. a možná i 7. místo, které jsou stále otevřené pro boj o stupně vítězů, tedy ty konečné, tedy o konečné pořadí. Martin Slezar má 244 body, no a za ním Pavel Mareček 222, Jakub Chmelík 222, Jan Nováček 221, no a Petr Kolář 204. Tak akorát u Honzy Nováčka víme, že tam postup nebude, bohužel, směrem nahoru. A jinak je to teda hodně těsný. Já jsem koukal ještě na Pavla Marečka, jak vyjížděl právě za Pepou Králem, myslím. Ne, to nebyl Pepa, to byl někdo v Renaultu nebo v Alpinu, takže jsem si říkal, že je to hezký vytažení na tý v sektoru 1, tý nejdelší rovince, ale pak zase přijde bržení za tímto jezdcem, takže nevím, jestli to je zrovna třeba ta cesta, nicméně Pavel Mareček zůstává na druhé pozici průběžného pořadí, což mu bohatě stačí do druhé části kvalifikace. Ten čas je bezpečně na postup. Budeme sledovat Vlastu Zedníka, jak on si povede. Po prvních dvou sektorech to nevypadá špatně na postup. Pokud udrží tempo, mohl by si o jednu příčku polepšit. Zajel své maximum v prvním sektoru. Ze startovního pole nám vypadl zatím Jarda Žáček, tak nevíme, co bylo příčinou.
Tak doufáme, že se nám co nejdříve vrátí a Vlasta se tím projíždí cílem a odsouvá Josefa Andrše. Mimo postup, ten ovšem se také zlepšuje v prvním sektoru. Zajel tam svůj maximální výkon a teď chyba. Nevím, tohle se asi počítat nebude, přeci jenom už je nasazena nová trať s novými parametry, která sama hlídá porušování pravidel traťových limitů. V kvalifikačních pokusech samozřejmě, pokud se všemi čtyřmi koly dostanete mimo trať a získáte tak výhodu, čili nějaký časový úsek, který byste se zlepšili, tak samozřejmě kolo nebude počítáno. No a v závodě to je tak, že pokud nazbíráte určitý počet trestných bodů, tak samozřejmě také dojde k penalizaci. A to penalizace, tuším, průjezd boxovou uličkou za porušování traťových limitů. A pozor, tady Josef Andrš výjezd na cílovou rovinku v problémech a tím pádem Josef Andrš nepostoupí. To je už jasné a dívám se do lifetimingu a nezdá se, že by ještě někdo měl šanci postoupit. Tady máme ještě Josefa Krále, ale ten už jede ty časy hluboko pod tím cílem, který by mě musel splnit a teď už také míří do boxů. Vlasta Zedník, který nakonec uhájí 10. příčku a postoupí nám do druhé části kvalifikace, takže oba vozy Ferrari na prvním a 10. místě postupují. Když už jsme u těch značek, tak je potřeba si připomenout, že tým Red Bull Racing už má jistý titul v šampionátu konstruktérů po 8 odjetých závodech z 9. Tím pádem Jan Veselý a Luboš Nežník tak mohou už být v klidu. Ale Ferrari zatím v klidu být nemůže. Ferrari je stále pod tlakem vozů Alfa Tauri. Ferrari bodů 441 a Alfa Tauri 397, takže tam ještě bude litý boj o to, jak to vlastně dopadne a kdo nakonec bude tím druhým, i když radané ta výchozí pozice je pro Ferrari dobře rozehrána. My už máme tedy dojetou první část kvalifikace, pojďme se podívat, jak to vlastně celé dopadlo. Kdo nám postupuje do té druhé? Je to Patrik Novotný, Pavel Mareček, Honza Veselý, Jakub Hmelík, Petr Kolář, Jiří Kubina, Martin Slezar, Olda Hromek, Luboš Nežník a Vlasta Zedník. To je tedy složení té desítky, která se probojovala svými časy do druhé části kvalifikace a podívejme se tedy, kdo nám nepostoupí. Je to Josef Andrš, Milan Králík, Josef Krás, Zdeněk Švancara, Roman Slatina, Tomáš Tesař, Jarda Žáček a Marek Pokorný. Bylo to tam těsné, ale nakonec o zhruba jednu desetinku nám nakonec postupuje Vlasta Zedník. Jarda Žáček se vrátil do hry na chvilku a ušel se ven. Venku a Mára Pokorný, ten celkem z mého pohledu dost nepochopitelně vyjel ještě už prakticky v posledním možném čase. Nebylo to ani na zajetí jakéhokoliv kola, takže nám trošku odsunul tu druhou kvalifikaci, která právě teďka začíná. Pojďme na to, druhá část kvalifikace, tedy pro desítku nejrychlejších, to je první. A uvidíme, jak to tedy všechno dopadne. Novotný, Mareček, Veselý, Chmelík, Kolář, Kubina, Slezar, Hromek, Nežník a Zedník. Teď nám vyráží Petr Kolář. A jeho týmový kolega Jiří Kubina také na trati, takže oba dva vozy Alpino se probojovali do druhé části kvalifikace. Máme tam i obě Ferrari, máme tam oba Red Bully. Máme tam také jeden vůz Alfa Romeo, jeden vůz české F1 ligy, jeden vůz Alfa Tauri a jeden vůz Haasu. Takže Olda Hromek také postupuje. Tady ho máme. Ještě nám na trati zbývá, aby vyrazil Honza Veselý. Bude to hodně těsné, my se můžeme podívat na to, jak, nebo já se můžu podívat na to, jak vlastně dopadl, jak, teď jsem se špatně vyjádřil, jaký rekord vlastně držíme a je to 1.41.172 z roku 2021 drží Patrik Novotný a myslím si, Radane, že rekord nám dneska padne. Je to rekord pro kvalifikaci, jo, teda?
Ano, rekord okruhu. Jasně. A jestli se nepletu, tak už nám i dokonce padl Patrik Novotný 1.40,799 v první části kvalifikace. To by bylo skvělý fopa, kdyby jsme tady začali něco hádat a bylo už to bylo přitom za oponou hotovo. Takže rekord už máme splněn. Pojďme se podívat, jak se nám posune, protože jsme ještě v akci neviděli. Červenou sadu pneumatik. Olda Hromek už je v rychlém kole. Výjezd ze zatáček Eau Rouge, Radeon, rovinka Camel Straight. Teď rychlá esíčka Lecomp. Se blížíme do mírně klopené, ale na vnějšek klopené zatáčky Brusel. Je hodně složité místo, následuje zatáčka Jackieho X. A klesání do zatáček Puhon. Zatím nejrychlejší Vlasta Zedník, o pár tisícinek, než Olda Hromek. A pomalu nám začínají úřadovat nejrychlejší piloti z české FIA ligy, Patrik Novotný, absolutně nejrychlejší v prvním sektoru. A teď už poslední dvě zatáčky pro Oldu Hromka, který nám otevře kvalifikační pokusy číslo 2. Jest na cílovou rovinku a bude to čas v hodnotě 1.40,1.420 povedené kolo. Tak pojďme za Patrikem Novotným. Ten zatím nejrychlejší, ale pouze o 0,3 před Pavlem Marečkem v prvním sektoru. Ještě nám zbývá Honza Veselý, ten ztratil 144 tisícin po prvním sektoru na Patrika Novotného, tak tohle bude boj. Tohle bude boj do posledních metrů. Probrždění do poslední zatáčky a teď už výjezd na cílovou rovinku, pneumatiky už toho mají plné zuby. A jak to tedy bude, Patrik Novotný 1.39,724, skvělé kolo, Pavel Mareček teď se blíží do poslední šikany a rekord okruhu znovu pokořen pod hranici 1.40. Pavel Mareček byl rychlejší v prostředním sektoru, tak tohle bude drama do posledních metrů a nestačí to o 217 tisícin, kde pak máme Honzu Veselého, ten nebyl rychlejší ani v prvním, ani ve druhém sektoru. Mezitím na třetím místě Martin Slezar, čtvrtý Kuba Chmelík, Olda Hromek zůstává pátý, za ním je tam Petr Kolář, Jirka Kubina, Luboš Nežník, Vlasta Zedník ještě nemá zajeté rychlé kolo. A teď výjezd aktuálního lídra celého šampionátu na cílovou rovinku a nestačí to ani na Marečka, ani na Novotného. Aktuálně tedy třetí místo a Veselý už se nezlepší, ty pneumatiky už jsou vyždímané, pojďme tedy za dalšími. Tady Kubina se zlepšuje v prvním i ve druhém sektoru. Ta ztráta na čtvrtého Slezara není velká, je to nějakých 6-7 desetinek. Pardon, 7 desetin. Tak teď výjezd na cílovou rovinku a je to posun na skvělou pátou příčku. Tak to bylo výborné kolo, co jeho týmový kolega Petr Kolář. Ten dokázal zrychlit v prvním sektoru, v tom druhém už to bylo slabší, ale stále by to mohlo stačit někam k šestému místu, které drží Jakub Chmelík, ten se zlepšuje v prvním i ve druhém sektoru. Zlepšuje se nám tam právě Petr Kolář, na kterého se díváme a je to sice zlepšení času, ale na posun to nestačí. Petr Kolář tedy zůstane osmý, co Jakub Chmelík? Jaká bude jeho odpověď? Jakub Chmelík teď přijíždí do poslední šikany, trošku pozdě na brzdách, malinko delší, než by bylo potřeba. A Jakub Chmelík výjezdem na cílovou rovinku dokončuje rychlé kolo s časem 1.40,9 a posouvá se na páté místo. Tady jsme ještě měli Martina Slezara, ale ten už jede hodně pomalu, tak jak to tak vypadá, tak Patrik Novotný si dojíždí pro pole position. Pavel Mareček druhý a Honza Veselý třetí. Tak Radane, teď se nám rýsuje tedy hodně zajímavá zápletka. Ano, Patrik jenom potvrdil, že jsem absolutně bez nervů, protože už na cílové rovince, když dokončoval tohleto svoje megakolo, tak už věděl, že to je velmi dobrý výsledek a už si tam dovolil ty svoje vlnovky, jako kdyby vyhrál závod.
že to nebývá takhle v kvalifikaci příliš často vidět, ale Patrik věděl přesně, co to znamená, jak to kolo zvládnul a jaký čas ho kam posouvá, takže opravdu velký obdiv. Tady máme tedy celkové pořadí druhé části kvalifikace, jen je třeba doplnit ještě, že Olda Hromek má jednomístnou penalizaci, takže nebude startovat ze 7. místa, nýbrž z 8. A Petr Kolář se tak posune na 7. Pojďme si to zrekapitulovat. Patrik Novotný vyhrává kvalifikaci v rekordu 1.39.724 o 217 tisíc před Pavlem Marečkem. Jan Veselý, který útočí na titul, třetí místo v cíli by mu stačilo, pokud Patrik Novotný vyhraje, k zisku titulu o 2 pouhé bodíky, ale nebudeme předbíhat, to je ještě daleko. Čtvrtý tedy Martin Slezár, pátý Kuba Chmelík, šestý Jirka Kubina, sedmý Olda Hromek, osmý Petr Kolář, devátý Luboš Nežník a desítku nakonec bez času obsadil Vlasta Zedník. My máme tedy první polovinu toho hlavního za sebou, kvalifikace je za námi, dáme si krátkou pauzu, zhruba nějakých 6-7 minut a budeme se moci připravovat na to, jak hlavně psychicky, rada ne, na to, co nám pánové předvedou v tom zbývajícím průběhu, kterým bude Velká cena Belgie 2022, která rozhodne o titulu letošního šampiona. Zajděte si projít něco dobrého k jídlu, dobrého k pití, za pár minut pokračujeme. Marku, tvoje slova. One
gunshot for the kill. The breeze cut freeze up. Straight drop in the chills. I'm talking. Taking over pieces and shares of all big sky high. Check the movement is here. Yeah. It's one all, one shot. Now the future is yours. Go! V letošním roce spouští Virtual GP novou bezpečnostní kampaň s názvem Nezávodím na silnici, a to pod záštitou BESIPu. Cílem je oslovit mladé a neskušené řidiče, kteří často buď přecení své schopnosti, anebo si pletou silnice se závodním okruhem. Bezpečnost na silnicích je důležitá. Životy lidí a zdraví jsou nenahraditelné. Smysl kampaně je prostý. Pokud chcete závodit, zkuste to virtuálně nebo na uzavřeném okruhu. Součástí kampaně jsou i reální závodníci. Nezávodím.cz.
jewels. Go. One shot for the kill, the breeze cut, freeze up, straight dropping the jewels. I'm talking, taking over pieces and shares of all big sky high. Check the movement is here. Yeah. Yeah, it's one all one shot, not a future but yours. Go! V letošním roce spouští Virtual GP novou bezpečnostní kampaň s názvem Nezávodím na silnici, a to pod záštitou BESIPu. Cílem je oslovit mladé a neskušené řidiče, kteří často buď přecení své schopnosti, anebo si pletou silnice se závodním okruhem. Bezpečnost na silnicích je důležitá. Životy lidí a zdraví jsou nenahraditelné. Smysl kampaně je prostý. Pokud chcete závodit, zkuste to virtuálně nebo na uzavřeném okruhu. Součástí kampaně jsou i reální závodníci. Nezávodím.cz. Ještě jednou krásný dobrý večer, dámy a pánové, vítejte zpátky v belgickém Spa Francorchamps, kde nás dnes čeká poslední závod letošní sezóny, kdy se bude rozhodovat o titulu, a zatím k tomu má Honza Veselý výborně nakročeno, protože pokud by tak, jak dopadla kvalifikace, dopadl i závod, tedy Patrik Novotný, kdyby zvítězil, tak by se s šampionem stal právě Jan Veselý o pouhé dva. Díky. Od mikrofonu vás zdraví dvojice Marek Slezar a Radan Hodek. Radane, ještě jednou krásný dobrý večer. Hezký večer, Marku, tobě i všem ostatním, a myslím si, že opravdu budeme svědky zajímavé podívané, a nechci ani domýšlet, co by se muselo stát, aby to Honzovi nevyšlo, ale Patrik by byl také ten správným vítězem celkového šampionátu, takže uvidíme, na koho to řekadlo padne. Na to si budeme muset počkat, čeká nás 33 kol na tomto krásném okruhu. No, pojďme se podívat, co že nás vlastně čeká a nemine. A to je tedy velká cena Belgie, 9. závod z 9 na 33 kol na okruhu dlouhém 7004 metry v belgické Spa Francorchamps, tedy v ardenských lesích, na jedné z nejkrásnějších tratí na světě. V tuhle chvíli už jsme slyšeli starý, dobrý, známý zvuk, který nám už předznamenává to, že se nám, pánové, začnou řadit na startovní rošta. My si za okamžik projedeme samozřejmě i jeho složení, tak jak nám dopadla kvalifikace po přičtení penalizacích, protože některé jsme tam měli. Roman Slatina, Olda Hromek, Pepa Král a Marek Pokorný po jednom místě penalizace, takže jak to všechno dopadlo, jak se pánové poskládají. Na to si budeme muset tedy ještě pár okamžiků počkat, a v tuhle chvíli tedy nám pánové vyráží do zaváděcího kola. Vede jej tedy Patrik Novotný. A se pojďme podívat, jak to bude na startu vypadat. Patrik Novotný a Pavel Mareček, Ferrari a Alfa Tauri v první řadě. Honza Veselý, který útočí na titul, bude stát na třetím místě, a vedle něj Martin Slezar. Na páté pozici bude na startu Kuba Chmelík, šestý Jiří Kubina, sedmý Petr Kolář a osmou příčku nakonec má tedy po jednomístné penalizaci Olda Hromek. Devátý bude na startu Luboš Nežný, kterému se před týdnem skvěle závod Turecku povedl, dojel pátý. Desátý bude Vlasta Zedník, jedenáctý Pepa Andrš a dvanáctý bude Milan Králík. Pojďme dále, třináctý Zdeněk Švancara, který se po nemoci vrací zpátky na trať, čtrnáctý bude Josef Král, 15. Jarda Žáček a 16. Roman Slatina, no a 17. samozřejmě bude Roman Slatina a 18. bude nakonec Marek Pokorný. Měli bychom tam mít ještě jeden vůz, aktuálně v nich svítí pouhých 17, ale měli bychom vidět ještě jeden vůz na trati a opak to tam budeme mít. Jarda Žáček, ten měl problémy i předtím, už s tím vyskakováním té hry, a zdá se, že ho to zatím neopouští. Uvidíme, jestli bude mít ještě štěstí a nějakou stabilitu a stihne se ještě vrátit. Tak doufujeme, že ano, pokud by se teď vrátil, teď ho na trati nemáme, pokud by se vrátil, tak samozřejmě bude startovat z boxů. Což no, na jednu stranu je i taková možná drobná výhoda, že se vyhne tlačenici Vlasurs, tedy v první zatáčce. Ano. Nevím, jak je to teďka, Marku, ale vím, že dříve se už do rozjetého závodu nešlo přihlásit dodatečně, tak nevím, jestli tento zaváděcí kolo
je ještě mimo tento limit, nebo jestli už vlastně by to bylo potíží se tam pro Jardu dostat, anebo jestli tahle ta věc už padla vývojem hry, nemám úplně o tom přesnější zprávy. Abych řekl pravdu, teď jsi mě trošku zaskočil a popravdě taky nevím. Ale pokud by se dokázal vrátit, tak bude startovat z boxu. No my, co jsme vlastně v té pozici sledujících, ne teda přímo účastníků, tak my máme kdykoliv možnost tam vstoupit, a to určitě i kdokoliv z diváků, ale u těch startujících to dřív nebývalo, tak nevím, jestli teďka uvidíme. Marek Pokorný jako poslední tady dojíždí na startovní rošt, bude startovat 17. a na opačném pólu startovních pozic bude Patrik Novotný. A v tom souboji, který budeme sledovat, je jeho největší soupeřem Honza Veselý. A vidíme, je že tady restart, ano, je to tady možná kvůli Jardovi. Je tady restart, takže si dáme ještě zaváděcí kolo ještě jednou. Počkáme na Jardu Žáčka, ať máme tady 18 vozů na trati. Takže musíme samozřejmě poděkovat maršálovi dnešnímu závodu, kterým je opět Pavel Mareček starší, takže i tak to na dálku zdravíme Pavla Marečka. A já na dálku zdravíme i Honzu Nováčka, který bohužel ze zdravotních důvodů nenastoupí, ale jak dobře víme, tak je tady s námi u přímého přenosu, takže takto zdravíme i Honzu Nováčka. Pojďme se ještě podívat tady na to průběžné pořadí, jak to vypadá. Bohužel tady nějakým záhadným způsobem se nám nedaří dostat jej do hry, abyste jej viděli. Takže se na to rychlosti podíváme alespoň jiným způsobem. A když mi dáte chviličku, tak se k tomu možná dostaneme. Zatím máme ještě čas. Takže bychom to mohli stihnout. Myslím, Marku, že máš chvíli a ne chviličku, že to dáš. Pohodě. Se mi to mluví, když jsem tady jenom koukám klávesničky, mačkám tlačítko, koukám se, kde co lítá, teďka toho moc není v zimě a nechám tady kamaráda v tom se koupat v bringě, ale tak dlouhou ruku nemám, abych je, a znalosti už vůbec ne. Tak se na to pojďme podívat aspoň tímto způsobem. Tak vy jste měli možnost vidět tedy to průběžné pořadí. V pravou chvíli se vracíme zpátky, kdy nám tedy vypukne to dnešní šílenství. Doufejme, že to bude v tom dobrém slova smyslu a že neuvidíme nějakou divočinu, ale krásné závody. Ještě abych vám tedy zhodnotil to, co jsme viděli, tak Honza Veselý tedy má 370 bodů na svém kontě, Patrik Novotný 354, a pokud by tedy závod dopadl ve stejném duchu jako samotná kvalifikace, tak by Honza Veselý ovládl letošní šampionát o pouhé dva bodíky a po neuvěřitelných pěti sezónách by strunu sesadil úřadujícího krále, tedy Patrika Novotného. Radane, já se nemůžu dočkat, co ty? No určitě je to takový trošičku nechtěný nastavování toho napětí tím, že máme znova restart, ale Jarda Žáček se dokázal přihlásit zpátky, takže myslím si, že vzhledem k celé té přípravě těch dnů a hodin, co člověk musí chtě nechtě věnovat tomu, než se dostane do závodu, než se postaví na startovní rošt, tak by bylo opravdu velice necitlivé, kdyby to šance nedostal. Takže tím pádem to napětí máme dávkováno postupně a
máme takový malý deja vu v tom nájezdu na startovní rošt, ale pak už to vypukne. Ještě se zaměříme na souboj o třetí, spíše čtvrté místo. Martin Slezar, jak jste viděli, tak má na svém kontě 244 bodů, je třetí, ale za ním čtvrté místo 222 bodů, páté místo 222 bodů, šesté místo 221 bodů. A ještě můžeme započítat to sedmé, to je 204 bodů a jsou to Pavel Mareček, Jakub Chmelík, Honza Nováček a Petr Kolář. Bohužel tedy Honza Nováček už se do tohoto souboje nezapojí, ale ten souboj mezi Pavlem Marečkem mladším a Kubou Chmelíkem a Petrem Kolářem, samozřejmě i Martinem Slezarem, bude probíhat a nakonec uvidíme, jak to tedy všechno dopadne, i když v tuto chvíli by Martin Slezar uhájil to konečné třetí místo před Pavlem Marečkem, který je v tuto chvíli na místě druhém, ten by bral bodů 42, zatímco Martin Slezar na místě čtvrtém by bral bodů 32, takže 10 bodů rozdílu a tím pádem by těch 22 bodů se stáhlo na 12. V tuhle chvíli už nám ale pánové dojíždí zpátky do poslední šikany okruhu, kterou jsme dříve znali jako bus stop a dnes už pouze jako šikanu jménem šikana, tedy šikane. No, tak by se to mohlo jmenovat všude, to bych možná si i pamatoval, že zrovna jedeme šikanu. Tak ono je to něco podobného jako třeba na Monze. Ano, ano. První a druhá šikana tak se jmenují variete numero uno a variete numero due. Ano, ano. Tam nechápu tu paraboliku, že byla teda přejmenovaná na Alberto, protože Michela Alboreta, nebo jak to vyslovit, to byly jezdy z Tyrellu za mýho mládí, takže později i Ferrari, takže to byla moje srdcovka, takže bych se neměl zlobit, ale parabolika je parabolika, je spojená navždycky s italskou Monzou a myslím si, že nikdo jiný to ani nechce jinak pojmenovat. V tuhle chvíli už jsou tedy všechny vozy na startovním roštu. No a jak to bude do první zatáčky? Zdá se, že nám ještě někdo nestojí úplně ideálně. Není to teda nic, na co bychom nebyli zvyklí už z minulosti. Doufejme, že startovní procedura bude co možná nejkratší. To už nebude, Marku. To už nebude. No, nevím, jestli Luboněžník, já se snažím překlikávat, jestli někoho uvidím, ale Olda Hrombek myslím, že přejete dopředu, ale to je zase může být klam toho pohledu, té kamery. Kuba Chmelík taky tam je trošku natěsno, ale těžko říct. Myslím, že sezónou se nějak nechceme rozloučit, takže možná se dočkáme dalšího restartu, jestli stačí někde od někoho kouřit. To už vidím teďka u Jarda Žáčka, v poslední řadě, tam už to hoří. Tohle nevypadá dobře. To už by asi ovlivnilo chod závodu. Kdo ví, jestli Jarda Žáček vůbec nemá stihnout tím přihlašováním zpětným si nastavit závodní režim na autě. V tom zmatku to může být tréninkový, proto jako jediný dýmý, ale to předbíhám příliš daleko. Jsme viděli, že Olda Hromek skutečně couvá. Ale stále se nic neděje. Tak to je velká nepříjemnost do posledního startu letošní sezóny. Sezóna se s náma rozhodně nechce rozloučit. Myslím si, že tohle už je na restart. Do třechice všeho dobrého, zlého. No, myslím si, že to bylo asi nejjednodušším řešením. Přeci jenom monoposty budou přehřáté v tuhle chvíli. Pokud se tak nestane, myslím si to do pár vteřin,
maximálně do pár nižších desítek vteřin, tak bylo potřeba určitě udělat asi restart. No a podívejte se, už se nám začíná kouřit i vůz Pavla Marečka a další vozy. Tak, tady je něco v nepořádku. A skutečně ano, skutečně restart. Takže to vypadá, že se pánové nechtějí rozloučit s letošní sezónou. Ano, ano. Skutečně, jak jsi říkal. A dáme si to do třetice. Při troši trpělivosti bychom to mohli skvěnout do Silvestra, že až by potom vítěz závodu projel vítězně, tak by mohli zrovna 31. prosince vybuchnout ohňostroje a to by bylo opravdu velice efektivní, ale nevím, jestli zrovna by to byla ta cesta, kterou by jsme volili všichni. Tak, možná by jsme to ani nedožili. Ano, možná ani nepřežili. Ano, já myslím, že určitě ne. Do třetice tedy nám pánové vyráží do zaváděcího kola. Se ještě jednou můžeme podívat, jak nám Patrik Novotný odvede celé kolo. No a dívám se ještě do průběžného pořadí a zajímavá situace je ještě od 11. Kubiny přes 12. Andrše, 13. Staňka, 14. Hromka až po 15. Krále. Tam je od 125 do 106 bodů. Zhruba po 4-5 bodících rozestup. Tam to bude ještě pěkný souboj a samozřejmě také mezi Lubošem Nežníkem a Milanem Králíkem. 8. 9. místo. Tam je z bodů 178 a 175. Takže určitě se máme na co těšit i v těch posledních metrech a kilometrech, které dnes tedy budou pánové kroužit a my si trošku započítáme, jak to bude na konci vypadat. Určitě to budeme chtít vědět co nejdříve. Tak ještě jednou, tam bylo něco v pořádku. Ale co pak se teď děje? Radane, ty máš přístup na server, jestli by se nám podíval, jestli náhodou v chatu něco nemáme. Ne, není tam nic. Není tam nic, co by nám napovědělo blíže nad těmi událostmi, které nás teďka trošku sužují. Takový film se jmenoval Náhodovnice o den více. Jsem tady spojil stále takovýhle ty témata těch dejaví situací. No a vypadá to, že budeme mít start za virtuálním safety carem. To pravděpodobně je nějaká chyba jiného řádu, než jak to je kluci postavili do svých startových pozic, protože tam se skutečně zdálo, že pokud by něco bylo, tak zanedbatelně jinak. Takže to bude asi dobré rozhodnutí. I když samozřejmě pevný start je pevný start. To máš pravdu, ale když se nedaří, tak zkrátka pravidla jsou pravidla a třikrát a dost. Tím pádem start za virtuálním safety carem, který nám tedy Patrik Novotný bude virtuálně samozřejmě obsluhovat a on bude potom při nájezdu do poslední šikany nebo na cílovou rovinku tím prvním, kdo bude moci sešlápnout plynový pedál. Doplním, že za safety carem se nesmí používat minimálně jedno kolo systém DRS. Ono to ovšem není možné, protože jsme v prvním kole, budeme ve druhém, takže až od třetího kola. Takže nám to krásně vyjde, toto pravidlo. Další pravidlo je samozřejmě to, že se nesmí předjíždět před takzvanou safety car čárou, která byla posunuta až na hranici startu a cíle, takže až po projetí do dalšího kola se smí předjíždět, tedy do první zatáčky už můžeme vidět souboje a virtuální safety car, tedy Patrik Novotný, může jet maximální rychlostí 200 km za hodinu, tak aby se jej celé startovní pole dokázalo udržet a teď už nám postupně všichni závodníci začnou dojíždět Patrika Novotného a za zatáčkou Blanchimon už tedy půjde do tuhého. Pomalu, ale jistě.
Takhle se zdá, že budeme ochuceni o tu atraktivitu toho pevného startu, ale na druhou stranu, když si představím, že tam za virtuálním safety carem jedou kluci namačkaný ve vláčku a pak to všichni pustí do té první zatáčky, tak si myslím, že co se týče napětí, tak... Nakonec to bude pevný start. Mm-hmm. Tak přeci jenom, to bylo zaváděcí kolo, když grafika mě tady trošku mate. Zrovna jsem tak pracně našel obhajobu pro to, co se má dít, tak se to nakonec neděje, no. Takže vidíš to, jak je náš komentátorský úděl, Marku. Je tady právě grafika svítí, že nemáme zaváděcí kolo, ale máme už rovnou první kolo, tím pádem to, co jsem řekl, neberte v potaz, zapomeňte na to a půjdeme na to. A na jednu stranu, když by byl virtuální safety car, tak kluci jaké zastavili, tak se taky neděje, že jo? To je pravda. Takže vyberte si, co chcete z našich možností, které tady poskytujeme v rámci výkladu toho, co se děje na trati, a už nám to tam. Jdeme na to, světla svítí, pět světel zhasíná v tuto chvíli a jdeme na to, je odstartován poslední závod sezóny. Patrik Novotný do první zatáčky by měl udržet svou pozici, Jakub Chmelík tam nakukoval na chviličku dovnitř, ale hned za ním už je tam kolize, velké strkanice, Alda Hromek tady s Mercedesem Josefa Andrše zaklesnutí na výjezdu z první zatáčky a Olda Hromek tady stojí a to pravděpodobně vypadá nakonec. Tak ještě naštěstí se Hromek rozjíždí, tak to jsou věci, pojďme rychle dopředu, Novotný s Marečkem útok do zatáček Le Comp, ale Novotný si to tady hájí a poslední chvíle Martin Slezar v problémech otočený do protisměru, tam nepříjemně stojí, teď musí dávat velký pozor, aby tam nikdo netrefil. Naštěstí to tam všichni zvládli, ale ještě tam vyletěl mimo trať Milan Králík pravděpodobně, který si tam urazil přední křídlo, ano, je to tak. Milan Králík, který přes předního křídla v zatáčkách Le Comp přes zatáčku Brusel, to bude mít hodně složité a bude muset zamířit do boxu. Rychle pojďme dopředu, Patrik Novotný tady na prvním místě, Mareček druhý, za ním je tam Veselý na třetím místě, tam se nic nezměnilo, čutí je tady Chmelík. Tam ještě, promiň, Pepa Králů jede bez předního křídla a byly tam infarktové situace, kdy kluci za ním to těžce... Ano, tady to všechno vidíme, pozor na ty nepřehledné situace, teď i Josef Andreš s poškozeným předním křídlem z toho souboje s Hromkem, ta se tam snaží předjíždět, podívejte se na tu tlačenici, Martin Slezar se snaží předjet teď Andreše, teď se mu to daří a musí si dávat velký pozor právě na svého týmového kolegu, který jede velmi opatrně, bez toho křídla se nedá pořádně jet a Martin Slezar, stejně tak i Josef Andreš a Marek Pokorný jdou dopředu. To se dalo čekat, pojďme dopředu na přední pozice, tady máme Chmelíka, Kubinu a Nežníka, trojice, která svání souboj o čtvrté místo. Tam to bylo infarktové, kdy Honza Veselý po startu ztratil svou třetí pozici ve prospěch Markina Slezara právě a na konci ty první rovinky v první sektoru se snažil to získat. A pozor, tady máme další problém, tady je Josef Andreš ve zdi. Tak co jemu se tam přihodilo na podruhé, pojďme se podívat. To byl souboj, tak tam jej zezadu trefil Žáček, který si tam, anebo to byl Pokorný, teď se nejsem úplně jistý, ale pravděpodobně Pokorný, který jej tam zezadu olízl. Ano, to je Pokorný, který tam nechtěně si najel do trávy a tohle už byl pouze v tomto případě jako pasažér. Takže další nepříjemné situace, tady už Martin Slezar dojel 12. Tomáše Tesaře. No a ten souboj o konečné třetí místo se nám začíná pořádně zamíchávat, Radané. Tady totiž Martin Slezar ztrácí pořádnou spoustu bodů a Pavel Mareček tak může zvednout tu pomyslnou hozenou rukavici. Za mě to byla veliká škoda právě od Honzy Veselého, který chtěl využít tu možnost té konce rovinky a dostat se zpátky na svoji startovní pozici, na to třetí místo. A tam právě došlo k lehoukému dotyku mezi Martinem Slezarem a právě Honzou Veselým. A nebo to prostě se nedotkli, nevím. Pro mě Radané, tady tvrdý souboj na chvostu, Hromek Andreš před zatáčkami Le Comp na brzdy se nakonec Hromek dostává před Andreše. S lehkým kontaktem, ale nechali si tam dostatek místa. Nakonec ještě Andreš byl trošku dlouhý, takže usnadnil ten předjížděcí manévr. Ano, já použiju teda
slavný výrok, vybral jsem z toho, abych nemusel do toho více zabrušovat, tak bylo tam rozhodně infortová situace na konci té rovinky, která prostě stála Martina v roztočení se, a jestli to bylo s dotykem nebo bez, to je otázka, ale každopádně ten tlak od Honzy Veselýho byl tak enormní, že to vyústilo v tuto krizovou situaci. Pojďme do dalšího souboje, Žáček Švancara. Výjezd z Orůž a Region na rovinku Camel měl Žáček naprosto skvělý a dostává se tak před Zdenka Švancaru na brzdy, ano, krásně zvládnu to, tak to by to mělo vypadat. A Zdenek Švancara je tedy odsunut na 11. místo a Žáček je v tuto chvíli na místě 10. posunul se do elitní desítky po těch problémech, které měl, kdy se na poslední chvíli dokázal ještě díky restartu vrátit zpátky, tak už je 10. Žáček. A musím říci, že asi po právu. I v průběžném pořadí ho máme na 10. místě. No jen aby to vydrželo, protože ta nestabilita na začátku závodu nebo v kvalifikaci byla značná. Ne, promiň, znovu ti skočím do řeči, souboj Hromek Andrš číslo 2 a tady Andrš teď možná zavadil o Hromka a nakonec Hromek asi ubrání tu pozici dole komp, ano. Hromek udržel Andrše za sebou, ten měl dobrý výjezd, vyvezl se tam ve větrném pytli, ale nedokázal se dostat před Hromka. Na chviličku se pojďme podívat dopředu. Patrik Novotný ujíždí na rozdíl 4,5 sekundy. Mareček ztrácí tempo a 2 vteřiny za ním máme Veselého, kterému to takto stačí. Ale musí se pomaloučku, polehoučku dívat do zpětných zrcátek, protože Jakub Chmelík chytnul skvělé tempo a v posledním kole dokázal umazat téměř 0,4 z toho náskoku jak Marečka, tak Veselého. I když, jestli jsem dobře viděl, tak Veselý s Marečkem jedou na bílé sadě, ano, a Novotný s Chmelíkem na žluté sadě. To je právě teďka, to bylo téma, na který jsem se chtěl začít soustředit, ale ty jsi to teďka krásně pojmenoval, takže mám o práci méně, akorát jsem koukal, že Roman Slatina má jedno křídlo vepředu jinak zabarvené než to druhý, to znamená určitě poškození a nějaký úlomky z něho. Takže uvidíme, jak mu to bude ovlivňovat závod. Ano, chybí mu tam ta bočnice na pravé straně a i jedno z těch křidánek z té lopaty. Radane, nevím, jestli jsi viděl letošní monoposty naživo? Ne, jenom na benzínce maketu, jinak ne. Myslíš 1:43? Ne, myslím ten od toho Orlenu. To myslím samozřejmě. Jo, to je, tak takhle. To je testovací vůz, který je vlastně pojízdný, takže je to reálný vůz. Právě na to narážím, kdo jste měli možnost se podívat živě, alespoň i takto na benzínce na vůz Valtteriho Bottase, tak je až neuvěřitelně obrovské to přední křídlo, to je zkrátka, nenapadá mě lepší spojení než obrovské hrablo na sníh. Obrovská lopata. Doufám, že nebo souhlasí se mnou, Radane? Ano. Mě to připadalo takový sobí, losí sobí. Kdo má lopaty, sob, že jo? Los má, myslím, takový jelení parohy. Los má ještě větší lopaty. Jo, takže losí. Sob vlastně má jako jelen a los jako daněk, že jo, takže. A tady už máme vůz právě Alfa Romeo, Martin Slezár předjíždí Tomáše Tesaře, pardon, to je Jarda Žáček, Tomáše Tesaře jsme viděli, že už Martin Slezár dodal. Tomáš Tesař je 13. a Martin Slezár je zpátky v elitní desítce. Pojďme se podívat, jak to vypadá na bodech u Martina Slezara za 10. příčku. Tak bychom měli mít 20 bodů, což znamená, že rozdíl bodový by byl 22 bodů, což v tuto chvíli znamená, že by Pavel Mareček na stejný počet bodů, ale na lepší umístění přeskočil Martina Slezara v konečném pořadí, takže Martin Slezar potřebuje minimálně ještě jedno místo nahoru.
A tady je vidět, jak takový detail, který v první zatáčce mohl nastat, může všechno hodit všechny teorie úplně do koše, protože právě i Honza Veselý byl aktérem toho, kdyby ten se tam zaškobrtnul, tak to vypadá s mistrovským titulem naprosto jinak, než ještě stále teďka. Teď už se zdá, že Honza jede stabilně, ale tam opravdu to bylo o chlup a to, co vyšlo Honzovi, tak na to doplatil Martin. A Martin Slezar teď bude útočit na Romana Slatinu do první zatáčky pravděpodobně. Využívá systému DRS na krátké cílové rovince a do zatáčky Lasurs po vnějšku. A tohle bude Slezarovi stačit, výjezd bude mít totiž mnohem lepší, je to tak. Ze široka na výjezdu Roman Slatina neměl šanci, Martin Slezar jde na deváté místo a tím pádem teď o dva body. Znovu drží on konečné třetí místo. Tak je to zápletka, teďka Romanovi Slatinovi možná pomáhá to ulomené křídlo, že má menší přítlak, ale zároveň i otevřený DRS proti Martinovi Slezarovi. No ale a situace to, se nám opět no. vrací zpátky radané, tím pádem Martin Slezar ztrácí třetí místo. Ano, takže myslím si, mám takový návrh, že už nebudeme přepínat na někoho jiného, protože... Radane, promiň, tady máme kolizi v první zatáčce, Milan Králík a Josef Král se potkali na vnitřku první zatáčky. Tam se dostal totiž Milan Králík Josefu Královi do slepého místa, on ho tam neměl šanci vidět na vnitřku a tím pádem zatočil tak, jako by tam nebyl, protože s ním nepočítal, že to tam Milan Králík pustí, ale nakonec tam došlo k mírnému kontaktu, uletěl nám tam kousek karbonu a nakonec tedy ještě souboj pokračuje do Lecomp a Milan Králík je v tuto chvíli před Králem na 15. místě. Pojďme ještě za Martinem Slezarem, protože tady už Martin Slezar nechce na nic čekat. A tady v Blanchimont, kolo na kolo, to je hodně těsný souboj, který bude pokračovat tedy do další šikany. A Martin Slezar teď už zvládne celou situaci o poznání lépe. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Martin Slezar teď je devátý a Roman Slatina už nestíhá. Ten výjezd měl Martin Slezar výborný a teď už by si měl pravděpodobně pohlídat na konci rovinky Kemmel svou pozici před Romanem Slatinou. Teďka nevím, jestli jsme zmiňovali, že Olda Hromek je ze hry, trošku mi to uniklo. To jsme bohužel nezmínili a to nám nějak proteklo mezi prsty, bohužel. Není se čemu divit, protože ty dva souboje, které jsme sledovali a mezi Martinem a Romanem to ještě přetrvává, i když Martin už to hlídá teďka bezpečně. Tak ty nám vzali tu pozornost vůči ostatním situacím nebo událostem, ale teďka už to pak zase napravíme to. Vepředu situace nezměněná, 6 sekund mezi Novotným a Marečkem a o další 2,5 vteřinky zpět máme Veselého, tam se tady nic v tuto chvíli nemění. A my máme za sebou 6,5 kola. Téměř 7. Tady máme Patrika Novotného, který už zkrátka Radané víc udělat nemůže. V tuhle chvíli s tím průběhem, tak aby sesadil z prvního místa Honzu Veselého. Ten je aktuálně třetí a tomu stačí o dva body k zisku titulu. Každopádně bychom měli v podstatě dneska dva vítěze, takže ono by to i nebylo tak úplně špatný završení té sezóny. Jednoho celkového, jednoho vítěze závodu a symbolicky by to mohlo Patrikovi trošičku zahojit tu ránu nad ztrátou série, ale ještě nepředbíhejme. Cíl je ještě daleko, nesmíme zapomínat totiž na Jakuba Chmelíka, který stále jezdí ty časy o nějaké 2-3 desetinky na kolo rychleji než před ním Veselý a pomalučku polehoučku nám stahuje ten rozestup, teď už jsme pod 3 sekundami, 2,6, 2,7. Uvidíme, jak vydrží pneumatiky, protože ta bílá sada by teďka vlastně mohla znamenat takovou tu menší rychlost. To by, jak už se předtím zmiňoval, tak to by mohlo vysvětlovat tu velkou skvělací jízdu Jakuba Chmelíka, ale potom pokud by byla jenom jedna zastávka, tak by se ta situace ke konci závodu
otočila a ta střední směs s lehkým autem potom by byla asi dobrou kombinací, ale možná, že bude víc zastávek, přiznám se, že nemám dnes přehled, jaká sízlost se tady vytváří. To já bohužel také ne, takže budeme čekat to, jak se všechno vyvrbí, jak se to vyvine. No, vzhledem k délce okruhu to jedno kolo tady vydá možná za dvě na jiných tratích, takže skutečně ten počet na jedných kol může být zkreslující. Řekneme si 7 kol, 8 kol, to nic není. To teďka se pneumatiky dostávají do nejlepší kondice, ale ono to může být třeba nějakých potenciálně 15 kol na jiný trati a tím pádem už ta výpověď o tom může být naprosto odlišná. Nacházíme se v kole číslo 9, do kterého jsme před chvíličkou najeli. Patrik Novotný už má 7-vteřinový náskok a opět budeme sledovat odlišné strategie. Pojďme ale za Zdenkem Švancarou, který tady dojíždí na Dužáčka. A čekáme si, jak to bude. Teď oba dva v chybě. Žáček nedobrzdil, naopak Švancara první zatáčku přebrzdil a sklouzl se. Že kdyby si to rozdělil rovnoměrně, tak oba mají ideální průjezd. To by bylo naprosto ideální, to máš pravdu. To by projeli lépe než Patrik Novotný, nebo Pavel Mareček, nebo než Honza Veselý. Ano, a potom až ten svůj rozhovor dokončí, tak je před ním Roman Slatina s právě s tím poškozením předním křídlem, takže tam se potom bude také nabízet zajímavá situace, pokud mezi tím do toho už nepromluví zastávky boxe. My se pojďme podívat, jak to vypadá s pozicemi oproti startu. Mali dvojice Švancara a Žáček, ti si polepšili Švancara o 2 a Žáček o 7. Roman Slatina o 5 pozic, naopak před nimi jedoucí Martin Slezák si opět pohoršil. Takže tady Zdeněk Švancara tím pádem ještě určitě má chuť na zisk dalších pozic. Za nimi potom Tomáš Tesař a Marek Pokorný, ti si o 3 pozice polepšili, naopak Milan Králík a Josef Král, ty si o 3 pohoršili, Josef Andrš dokonce o 6. Luboš Nežník, zase výborný průběh, na toho nesmíme zapomínat. Má za sebou Petra Koláře a před sebou Jirku Kubinu a polepšil si už o 3 příčky. Ale Petr Kolář je teď rychlejší v posledním kole, pojďme se podívat. Byl Kolář o 2 desetinky rychlejší a Kubina o 4 desetiny rychlejší než Nežník, takže ten odjíždí. Ale zdá se, že ty rozestupy se nám trošku stabilizovaly až tady na Petra Koláře, který už se pomaloučku poloučku dostává na hranici 1 vteřiny, kdy bude moci využívat systém DRS. A Jarda Žáček k tomu směřuje, řekl bych tak během 2 kol, že se dostanou už vloženě do vteřiny za Romana Slatinu. Vlasta Zedník jede na druhém Ferrari opravdu svůj vynikající závod. Přeci jenom neviděli jsme ho takhle vysoko hodně často, spíš byl té druhé polovině startovního pole, ale zdá se, že tady mu to Belgii sedí. Vlasta Zedník byl nejlépe 12. a to v Mexiku. Bral tam 17 bodů, takže dnes by si dojel tedy pro nejlepší umístění v sezóně. A možná i ve své kariéře na české F1 lize. On už kvalifikace byla z jeho pohledu velmi podařená, takže má k tomu nakročeno velmi dobře. Můžeme se podívat na loňskou sezónu, kdy byl Vlasta Zedník nejlépe 15. A když se podíváme na ještě předchozí rok, tak máme někde Vlasta Zedníka a nevypadá to. Nevypadá to, že bychom měli i v předchozím ročníku Vlasta Zedníka, což znamená, že Vlasta Zedník si jede pro své nejlepší umístění na české finalize. Dá se říct, že už ho letos dosáhl, jak jsi říkal, že on s tím, myslím, 12. místem. Ano, v Mexiku. Takže, takže už vlastně to může cíl splněn, teď už ho může jenom vylepšit. Petr Kolář už dotírá
na Luboše Nežníka, půl vteřinky mezi nimi. Tak se můžeme podívat na studii dvou různých stylů průjezdu jednotlivými zatáčkami. Tohle místo, byť se nezdá, tak je opravdu velký sešup dolů zatáčkami Půhon. Tady se dostáváme do zatáček Campus, tedy 13, 14 a 15. Teď jsme v zatáčce Stavilot. Vlastně, že vedle. Ano. Tady máme zatáčku Curb Paul Fair. A pak už jen Blanchimon a Chicane na 20 zatáček bude za námi. No, to se jenom doplnit, že vedle Romana Statiny, tak jsme už říkali, že má poškozené výrazně to přední křídlo, tak podobně je na tom i pak dál na 16. pozici. Je to také ta pravá strana. Tak ono je velmi jednoduché očesat to karbonové křídlo. Je rozděleno na několik dílů, které se mohou odlomit. Při vývoji ráda nemůžu prozradit, že při vývoji letošního módu tak byl v podstatě celý vůz rozložen na spoustu dílků, se kterými si dali pánové práci. A nakonec od toho museli ustoupit, protože při bouračce se vůz, nebo i přední křídlo, zadní křídlo, zavěšení, kolo a tak dále se zkrátka rozletěl na tolik dílů, že zkrátka server nestíhal dokreslovat a propočítávat ty jednotlivé díly, pokud došlo k více nehodám najednou. To je hodně zajímavý, taky Lego efekt. Mezi tím Jarda Žáček už se dostal těsně za Romana Slatinu, takže řekl bych, že ten odhad dvou kol se celkem povedl. Musím se pochválit. Ano, krásně si to trefil. Tak uvidíme, kdy se, nebo jestli se podaří Žáčkovi předjet Romana Slatinu. Víme, že Roman Slatina nedává nic zadarmo. Žádný centimetr. Kromě předního křídla, teda. Ano, dneska určitě. Dneska už ho dal. Při první příležitosti. Teď to bylo hodně těsné, Žáček šel pozdě na brzdy a div, že nesestřelil ze Slatinu ze zadu. A okamžitě z toho útoku se musí bránit, protože se na něj dostává Zdeněk Švancara. Tak tohle bylo hodně těsné. Takže teďka ještě si dáme další dvě kola a pak zase další dvě kola a takhle nějak to dojedeme. A Jakub boxech, Chmelík, ano. Boxech. Jakub Chmelík v boxech, tady se podívejte na výjezd z boxové uličky, který je hodně nepřehledný, hodně těžký a máme tady po 12 kolech zastávku na žluté sadě pneumatik. Jakub Chmelík jako první, Patrik Novotný pokračuje na té žluté sadě. Jakub? A Jakub má teda žlutý taky, takže ještě jedna zastávka je jistá. Tady se vraťme do toho souboje Slatina, Žáček, Švancara. Vidíme ten souboj zatím o 11. místo, ale určitě se za moment přiblíží oba dva Romanu Slatinovi zpátky. Ještě si odskočíme na souboj, tak ne, souboj to nebude, Milan Králík, nájezd do boxů. Martin Slezar už je zase v celkem pořadí na té pozici, kde ho rádi vidíme. Tady ho máme na osmé příčce. A Patrik Novotný také do boxu. Takže teď se láme první část chleba, možná těch obřadů bude ještě více. Musíme samozřejmě pochválit vývojáře České F1 ligy, když se podíváte na jednotlivé boxíky, tak krásně vidíte zbarvené nejenom mechaniky, ty skříně vnitřky garáží, ale i samotné boxové kněmety. Nebo ty boxíky pro inženýry a tak dále.
počkám, až nám někdo zajede do boxu. Je tam právě Martin Slezal i Vlasta Zivník. Tak tady se podívejte. Právě stáje máme McLaren, máme tam všechny stáje. A Roman Slatina nám zajíždí do boxu. A staví přesně tam, kde má, tedy u Aston Martinu. Zdá se, že křídlo nenechal opravit, ta zastávka byla velice krátká. Už z tohoto pohledu neuvidíme, ale počkáme si na výjezd Romana Slatiny. No to na pravé straně, Roman se nám ne ukázat a teď už to bylo vidět a skutečně, měl si pravdu. Musíme pochválit tvé bystré oko. O, děkuji. A radši už mě nechval, nebo se půjdu někde odevřít šampanský a budeš to muset dokumentovat sám. Ne, můžeš samozřejmě. Pojďme za Markem Pokorným. Ten dojel Tomáše Tesaře, ale tady se teď předjíždět nebude. Tady je ještě daleko. Kde je Patrik Novotný? Ten je tady, ztráta 6 vteřin. Na veselého. Takže tady se pravděpodobně opět budeme potkávat s odlišnými strategiemi. Patrik Novotný jede stejnou jako minulý týden a Mareček s Veselým rovněž, takže opět se nám bude lámat chleba až v tom posledním možném případě. Tady máme vůz Alpinu v boxech a je to Kubina. Ano, stejně tak i Luboš Ježník a Petr Kolář, takže toto kolo je výrazně ve znamení první zastávky boxe. A je tam i druhý Alpin. A je tam i Luboš Nežník. A tady pokračující souboj. Vlasta Zedník, Zdeněk Švancara, Jarda Žáček. A Vlasta Zedník, dlouhý vlas Urs. Měl se jel zkontrolovat vnější obrubník. Myslím si, že je v pořádku, trošku to tam zadrncalo. A teď za Romanem Slatinou a Markem Pokorným. Roman Slatina po zastávce v boxech je výrazně rychlejší a do první zatáčky se dostává o příčku výše. A Marek Pokorný na výjezdu přidal moc plynu a dokonce je tam i náraz do bariéry. Tím pádem přichází o přední křídlo, musí vycouvávat a tohle je hodně nepříjemné. Celé kolo bez předního křídla. To je velká smůla a Marek Pokorný si tak bude 7 km muset znovu obkroužit a to velmi pomalu. Doufujeme, že na to bude myslet. Jak si říká dlouhý vlas, tak si říká, kdo tam má dlouhý vlasy, ale pak si řekl Sůrs, takže už jsem se dostal do obzoru. Roman Slatina, Tomáš Tesař. Zatáčka Brusel. Taky dobrý název, jo. Ano. Pro milovníky Evropské unie. Zatáčka číslo 10 je... Pro matematiky je dobrá. Ano, ale je známá více názvy. První je samozřejmě Brusel a pak, jestli si dobře vzpomínám, tak zatáčka Rivage. Tak to přeci jenom je pro mě známější a asi nebudu sám. Určitě. Podobně jako 11. zatáčka, která byla bezejména, nakonec byla přidělena bývalému pilotovi Formule 1 Jackiemu X. Což si myslím, že je dobrá volba. Když zatáčka Brusel, ještě když se k ní vrátím, tak asi jí čeká stejný, bo hodně podobný osud jako zatáčku Parabolika. Velký souboj, Marku, mezi Romanem Slatinou a Tomášem Tesařem. Ano, sledujeme to. Teď Roman Slatina bude mít možnost, protože Tesař probrzdil do první zatáčky a tady už je rozhodnuto. Ještě aby tedy dokončil myšlenku, tak zatáčka číslo 10, tedy Brusel, asi zůstane v paměti jako Rivage, jak si říkal, pro mnoho závodníků a nadšenců. Podobně jako zatáčka na italské Monze, poslední zatáčka Parabolika a teď to rýsoubo ještě, Tomáš Tesař se chtěl vrátit zpátky, ale Roman Slatina na brzdy ho nenechal, takže udržel svou pozici a rychle teď za Patrikem Novotným, ten se bez boje dostává před Veselého, tady Veselý ví, že nemá smysl se bránit a ten si jede svoje.
Takže změna. Druhé, třetí místo, očekávaná, alespoň pro mě. No a... já nevím, jestli má, nemá cenu se bránit, podívej se na to. Teď by se měl tady Veselý vrátit, opět bez boje si myslím, Patrik Novotný na brzdy nezvládne, je daleko. Tak možná kulišárna vymyšlená od Veselého, že by přemýšlel takto. Řekl bych, že schopnosti obou dvou na to skutečně jsou. Když se vezme ty taktické souboje. No ale souboje. Teď se podívejte, zatáčka Brusel nebo Rivaš, jak chcete, a Patrik Novotný po vnějšku objíždí Veselého, tak tohle byla paráda. No, tohle bylo, to je to, co chceme vidět. Patrik Novotný se dostal s přehledem, a jestli dobře vidím, má červené pneumatiky totiž. Já myslím, že ne, že to jsou ty dávky, ale nejsem si tím jistý. Jinou barvu já tam nevidím, Radane. Jo, máš pravdu, já jsem byl přepnutý na Honzu a spletlo mě to, takže to se omlouvám. No, tak to je teda výrazná, jakoby výrazný vstup do taktik, nebo od očekávání taktik, velmi zajímavé. Mezitím se Martin Slezar dostal před Petra Koláře na konci rovinky Kemo, tedy mezi zatáčkami 5 a 7. No a jak to vypadá za nimi, tam jsme měli také nějaké předjížděcí manévry. No, Zdeněk Švancara se dostal před Tomáše Tesaře. A ještě tady je Milan Králík za Josefem Andršem. Tady bude také útok. Když nevypadá to, že by byl dostatečně blízko Milan Králík, teď vytáčí svůj motor na maximum. Ale nestačí to. Dotáhl Andrše, ale na pohonou jednotku Mercedesu to nestačilo v tuhle chvíli. No, jsem hodně zvědavý na ty strategie, hlavně kdy nám a jakým způsobem nám zastaví Pavel Mareček a Honza Veselý. A co za možná kulišárnu, řekněme, vymýšlí Patrik Novotný s těmi červenými pneumatikami. Protože letí výrazně rychleji než Mareček a Veselý. Určitě to zajímavá zápletka. Já teď, když vidím Pavla Marečka na plném místě, jak si uvědomuju, že vlastně takový ty předzávodní výpočty, kdo a jak se stane mistrem světa, nebo našeho světa, tak vlastně úplně nezohledňovali tu možnost, že by Pavel Mareček vyhrál, tak jak potom, když by byl Patrik Novotný druhý, to je samozřejmě méně bodů než za první místo a Honza Veselý potom následně, tak jaký ty varianty tam jsou, ale než bychom to spočítali, tak si myslím, že bude lepší si počkat na to, jak to potom dopadne samotcem. No, pokud by to dopadlo v tomto pořadí, tak by Honza Veselý zvítězil o 10 bodů. To jo, to rozhodně, když jsou vedle sebe, tak to bez pochyby a Patrik by nebral plný počet bodů, ale kdyby Honza spadnul za těch okolností, Patrik Novotný by zůstal druhý a Honza spadnul třeba na 7. místo, tak to potom už si netroufám odhadnout, jaký ty možnosti tam jsou, nebo ty hranice. A teď jsme viděli předjížděcí manévr, protože Patrik Novotný, byť se štěstím a i trošku s problémy do první zatáčky, proklouzal na první místo. Spíš to vypadalo, jako by Pavel Mareček pustil, aby jej teď mohl předjet zpátky. Tak pojďme se podívat z onboardu Pavla Marečka. Vypadá to úplně stejně jako s Honzou Veselým. Ale Patrik na těch červených gumách má velkou výhodu. Ano, a dokázal ubránit svou pozici. Pavel Mareček se nedokázal vrátit a teď to Patriku Novotnému vyšlo. Tyde o to, aby to Pavel dobře přečet a nezačal zbytečně na to šlapat, jakoby nefříz bez hlavě, protože hlavu rozhodně nestrácí, stejně jako Patrik a Honza. Všichni jsou velice vyzrálí v těch rozvahách a v těch informacích. No a počkejme se, jak to dopadne následně. A Máda Pokorný, obrovský karambol, očesaný auto. Zrovna jsem na ně přepnul. A to je výjezd z zatáček Lecomp, mezi zatáčkou Lecomp a Brusel. Ano, tak se pojďme podívat, co jemu se stalo. A on tam vyjel až za obrubník do štěrku a roztočil se tam, rozmlátil tam svůj vůz. Ten může být, Marek Pokorný teď může být rád, že vůbec jeho vůz přežil tuhle havárii. No, ale zdá se, že to odstavují. Vypadá to tak.
Tak vůz to možná přežil, ale zdá se, že Mára. Márek Pokorný asi ne. Říct, že je na Márách, ale jako nerad spojil to přesný jméno s těmi velkýma asociacemi, ale teď se to bohužel tak jak samo nabídlo. Marek Pokorný je tady druhý v pořadí, kdo nedokončí a podobně jako minulý týden. Ani Olda Hromek, ani Marek Pokorný neuvidí cíl dnešního závodu. Josef Andreš, že tě přerušuju, také bez křídla zrovna zajíždí do boxů. Tak ne, tam taky bylo něco, jestli to s tím souviselo nebo ne. To si nemyslím, tam asi ne, ale těžko říci. Marek Pokorný byl osamocen, takže myslím si, že ne. Takže asi únava materiálu, pravděpodobně biologického. A možná ano. Možná může být rád, že ta únava materiálu nebyla taková, jako jestli si vybavuješ vozy Toro Rosso, tuším v roce 2005 nebo 2008 na okruhu v Šangaji v Číně, na té zadní rovince při zabrždění, tak tam uletěly obě dvě kola, jestli si vybavuješ ten moment. To nejde zapomenout, Marku. Myslím si, že by si mohl třeba jmenovat 15 třeba jiných nějakých věcí a já bych jen tak měl ústa jako kapr v kádi, ale tohle to zapomenout nejde, tady se chytám. Já myslím, že nejsi sám, tady to je památný moment. Když teda nevím úplně přesně, v jakém roce to bylo, ale už to nějaký pátek bude. Tam možná bysme nechali to volnou možnost pro nějakou případnou opravu, ale jinak samozřejmě. Aspoň ten okruh, že víme, to já bych nevěděl, ale tam to odskočení bylo tak brutální, že bylo vlastně v plné rychlosti přes 300 km za hodinu. Ano. Byla velká divočina. Pavel Mareček, on se veselí v boxe. Poprvé. Opět stejná strategie, tak jak pak to pánové dělají? Takže to budou žlutý gumy do konce závodu, když dali těch 20 kol na bílých, tak to tak těch 13, co zbývá, by to měli dát. Takže Patrik Novotný bude mít jednu zastávku navíc, s vysokou pravděpodobností pochybu, že by ujel to, co teďka má na červených gumách, jako je vyloučeno. Tak uvidím, jak se to potká, jestli mu tam nějaká směs dokázala najet nějaký náskok, který by měl hodnotu v jedné zastávky v boxech. A to si počkáme, bohužel, jak můžete vidět, tak nám v lifetimingu zůstal Pavel Mareček pouze vyset v boxech, ale on tam pouze netrefil ten výjezdový bod, který ho tedy nezaznamenal jako na odjezdu, tím pádem nám tam u něj bude nabíhat stále větší čas za písmenem B. Takže na to budeme muset tak nějak myslet. A ty rozestupy já vám budu vzdělovat, je to zhruba 5,5 sekundy za Jakubem Chmelíkem. Pavel Mareček tedy třetí, Honza Veselý čtvrtý a před nimi tam jezdí Jakub Chmelík na druhém místě a Patrik Novotný. Patrik Novotný už má náskok v tuhle chvíli 29 vteřin na Marečka a 31 na Veselého. Ovšem my víme, že Patrik Novotný bude ještě stavět. Takže zatím pomyslně o nějakou tu vteřinku na prvním místě. Teď si bohužel nevybavuju tu délku, kolik jsme tam měli zastávku v boxech. To jsem přehlédl, ale bylo to něco pod 30 vteřin. Ano, ano. A jediný, kdo nemá ještě zastávku v boxech, je Tomáš Tesař. Teď je na 13. místě. Že Tomáš Tesař dnes jede vytrvalostní závod. Ano, ano, má tu nejtrčí sadu, tak asi to potom dojede na žluté, ale kdyby náhodou ještě vydržel a dal ke konci červenou, tak také by to mohlo být zajímavý. Pojďme za dvojící Martin Slezar, Luboš Kněžník. Martin Slezar byl v boxech. A Luboš Kněžník je tady za ním. Teď by se mohl pokusit zaútočit. A to pořadí, který teďka vidíme na trati, je prakticky poslední možnost, jak Honza Veselý ještě drží mistrovský titul. On se to samozřejmě změní, ale takhle, jak to máme, Patrik Novotný první a Honza Veselý čtvrtý, tak to ještě pořád by, kdyby najednou teďka zhasl v prout a všechno se zakonzervovalo, tak ještě pořád má Honza titul. No,
rada, ne? To si nejsem úplně jistý. Aha, tak potom jsme si povídali nějaký jiný příběh před závodem, Marku. Tak jsme se možná spátně pochopili. Já se na to podívám. V tuhle chvíli tedy Patrik Novotný 354, měl by tedy 404 body. Honza Veselý 370 a pokud by dojel na čtvrtém místě, bral by bodů 32 a tím pádem by o dva body Patrik Novotný vyhrál. Aha, takže to jsme s tou bramborou, jsme tam potom nějak před tím závodem, jak jsme si mluvili, tak jsem to tam nějak asi nepochytal správně. Takže se omlouvám za dezinformaci, v tuto chvíli je Patrik Novotný šampionem ligy. V tuto chvíli ano. Patrik Novotný v tuto chvíli... Nejzajde do boxu. Ano. Patrik Novotný tedy stále první s náskokem 25 vteřin před Kubou Chmelíkem, ten ale pokračuje. Pavel Mareček, ten je tady, už těsně za nimi, ale podívejte se, do jakého provozu se dostává. Nejenom Chmelík, ale i Mareček. Rozdíl 1,6. Ten vůz před nimi je Tomáš Tesař. Ten se teď uhýbá, tak jak to má být. A Pavel Mareček už letí vstříc Jakubu Chmelíkovi. Takhle všechno Pavel Mareček sleduje. Pojďme se podívat tedy na to, jak to vypadá v boxech zatím. Ukazuje se mi ještě Petr Kolář, Radane, můžeš nám to zkontrolovat? Petr Kolář jede na 8. místě, tam to je v pořádku. A zastávky Petr Kolář v boxech? Má jednu zastávku, mají všichni tu zastávku, kromě těch kluků, kteří byli nuceni v prvním kole opravovat, jako je Milan Králík, Pepa Král, a tři zastávky má Josef Andrš. Tak opět nám někde zlobí technika, Petr Kolář nám svítí s nulou a Tomáš Tesař s jedničkou. A Patrik Novotný v boxech, teď se rozhoduje asi ovšem. Teď se bude rozhodovat, teď se bude lámat chleba. Jak to dopadne? Jakub Chmelík je teď pod tlakem a Pavel Mareček jde dopředu. Kde pak je Patrik Novotný? Toho máme tady. Pavel Mareček teď projíždí a tohle bude hodně těsný souboj. Patrik Novotný vyjíždí na trať, kde pak je Pavel Mareček a nebude to stačit. Marečkovi to stačit nebude, Patriku Novotnému ta dvouzastávková strategie vychází na výbornou. Takže Patrik Novotný je pryč a tady máme Pavla Marečka, který ztrácí v tuhle chvíli 3 vteřiny. Takže nakonec to Patriku Novotnému vyšlo a teď bude ujíždět. Pavlu Marečkovi. Ano, je to neuvěřitelná zápletka a Honza Veselý zůstává za tím čtvrtý, ale útočí na Jakuba Chmelíka a to je souboj o titul. Máš pravdu, tohle to je souboj, který Veselému teď titul dává nebo bere. Ale nesmí zapomenout na to, že Jakub Chmelík ještě zmizí v boxech, jede tu alternativní strategii, teď má po druhé žluté pneumatiky a bude muset ještě do boxů, povinně. Ano, ano. Doufejme, že to Honza si nějak uvědomuje, že ty zprávy má, ale on stejně bude chtít nachadit náhodě a bude chtít si to vybojovat už teďka, ten klid na trati. Jak se tak dívám, tak je to nejtěsnější souboj na trati, ještě Tomáš Tesař a Josef Král, tam je hranice 1 vteřiny. No ale Veselý teď jede absolutně nejrychlejší první sektor. A teď už útočí, vůbec si s tím nebral žádné servítky. A do zatáčky Blanchimon se potopil na vnitřek a celou situaci zvládl. A Jakub Chmelík mizí v boxech, takže na chviličku nám Honzu Veselého zdržel a zmizel v boxech. Mezitím Pavel Mareček nejrychlejší kolo, 1.43.134. Ano, zdá se, že Pavel má chuť se sezonou rozloučit na prvním místě. Některé závody vynechal, proto to jeho celkové pořadí je trochu zkresleno, právě tímhle ty výpadky. Jakub Chmelík je už v boxech, jak jsi správně říkal. Martin Slezal za ním. Ten také bojuje o to svoje celkové 3. místo, myslím si, že za kým se drží. Pavel Mareček, ten by si připsal teď bodů 42, Martin Slezar ten je 7. Počkáme, až jak dopadne zastávka v boxech. Luboš Nežník, ten je také za ním, kde pak má vlastně Zedníka, ten se předně dostane nebo ne? Nedostane.
Takže 7. místo pro Martina Slezara, což by mělo být za... No, za 26 bodů proti 42, což Martinovi Slezarovi v tuhle chvíli stačí, měl by bodů celkem 270 a Pavel Mareček mladší by měl bodů 264. Takže Martin Slezar by to vypadalo pro něj hrůzo strašně na začátku závodu, kdy se propadl až hluboko do startovního pole, tak nakonec tedy dobrým výkonem. A podobně jako Pavel Mareček v lifetimingu nám svítí stále v boxech, takže nevím, tam bude někde špatně nějaký bodík detekční. Ale Martin Slezar pokračuje na 7. místě, takže se dokázal skoncentrovat na dobrý výkon i po těch patálích. Patrik Novotný si vzal nejrychlejší kolo v závodě zpět pro sebe. Patrik Novotný jede výborně a navyšuje náskok už na 4 vteřiny. Více než 4 vteřiny, dokonce 4,2, 4,3. A tady máme v tuhle chvíli letošního šampiona. 8 kol před cílem. A dá se říct, že ta špička je už vypořádána pro tentokrát ze zastávkem v boxech definitivně. Takže Honza Veselý má na svůj mistrovský titul náskok před čtvrtým Jirkou Kubinou, který ho jediný může ohrožovat nějakých 15 vteřin, takže to si myslím, že je jako velice komfortní pro to dojetí. Teď už opravdu nějaký technický nebo zdravotní problém by mohl zvrátit korunovaci Honzy Veselého. My se díváme na snahu Jardy Žáčka, který se snažil dostat před Romana Slatinu, ovšem v té zadní části okruhu se předjíždět prostě nedá. Byť tam nakukovala Jarda Žáček, nakonec může být rád, že nevycestoval mimo trať. Takže bude si to muset zkusit někde jinde. V boxech máme Zdeňka Švancaru na jeho poslední zastávce. Červený, co myslíš? Je to žlutá. Žlutý, podívejme. A tady máme Žáčka a Romana Slatinu. Pánové, tady opatrně v Oruš a na výjezdu v Radionu není muž moc místa. A teď Romana Slatina brání, ale nebudu mu to pravděpodobně nic platné na brzdy. Do zatáček Lecomp jde Žáček na čerstvějších pneumatikách přehledem dopředu. A vrací se na 10. místo, tam kam po právu v letošní sezóně Žáček patří. Co by mě, Marku, zajímalo, jestli to byla od Patrika Novotného, tato obvyklá strategie zastávek a směsí pneumatik, dopředu plánovaná událost, anebo jestli se snažil reagovat na vývoj v závodě a snažil se vymyslet něco mimořádného, co by ho ještě mohlo nějakým zázrakem posunout tam, kde vlastně teďka je, že jo? Takže jestli to bylo záměrný, nebo jestli to byla improvizace, uvidíme, nebo možná uslyšíme. Počkáme si na odpovědi po závodě. Jakub Chmelík tady dojíždí Jiřího Kubinu na 4. místě. V posledním kole byl o více než 3 vteřiny rychlejší na čerstvé sadě pneumatik. Ale na Honzu Veselého ztrácí téměř 25 vteřin, takže pokud se nestane radané asi nějaký vyšší zásah vyšší moci, tak si myslím, že máme rozhodnuto o letošním šampionovi. Ano, ano, ještě koukám na Romana Slatinu, který zajíždí takhle na krátko do boxů, což je takový poměrně překvapivé řešení. Ale jinak ano, máš pravdu, že jak jsme to říkali, že snad už jenom nějaká opravdu technická nepředloženost by mohla zamíchat těmi závěrečnými kartami. No a Jakub Chmelík si teď výborně připravil výjezd na cílovou rovinku a na těch čerstvých pneumatikách měl úplně jiný odpych na výjezdu z poslední zatáčky a přespurtoval doslova.
Jiřího Kubinu a jde zpátky na čtvrté místo. Pak máme Martina Slezara, ten v posledním kole jede o 3 vteřiny rychleji než Petr Kolář, tak ještě se nám tady bude schylovat k souboji o 6. místo mezi, můžeme říct, dvěma kohouty na jednom smetišti, protože Petr Kolář a Martin Slezar se moc dobře znají, jsou to dobří kamarádi, ale jakmile se potkají na trati, tak hledám to správné slovo, Radane, neznají bratra? Možná, no, já jsem spíš přemýšlel, jestli ty Bodějovice jsou smetištěm nebo ne, ale nechal jsem to tak úplně jako otvírat a nakonec jsem to neudržel, vidíš to, takže jsem ti elegantně odpověděl naprostým nesmyslem na tvoji docela dobrou otázku. 5,6, podívejte se, jak to letí dolů, 5,4, 5,3. No, to je velmi divoce, Martin Slezar jede na ten červené sadě, začíná tam zapískali v zatáčce Puhon. A hodně to teď Martin Slezar drtí. Poslední 4,5 kola do cíle pro Martina Slezara. Tak není na co čekat. Poslední závod sezóny a Martin Slezar si chce ještě připsat jeden skalp. Pak možná ještě Kubinu, pokud mu pneumatiky úplně vypoví službu, ale tam už je ten rozdíl mezi Kolářem a Kubinou velký, je to přes 16 vteřin. I když Martin Slezar jede o 3 vteřiny rychleji než Kolář a o 2,5 než Kubina, takže tady už to asi stačit nebude. Se podívat ještě za Josefem Králem, který v závěru také jede moc pěkná kola. O více než vteřinu rychlejší než Milan Králík. A jsme pod 2 sekundami v tom rozestupu. Vepředu se situace sklidnila, Mareček ztrácí 8 vteřin a dalších 6 vteřin zpět je Honza Veselý. A pak velká díra, 24 vteřin Chmelík, 5 vteřin Kubina, 17 vteřin Kolář a Martin Slezar už je pod 5 vteřinami. Takže teď budeme rádi sledovat oba dva vozy Alfa Romeo. Krom jiného, samozřejmě. Samozřejmě, krom jiného. Ono se toho už opravdu moc neděje. Mezitím Patrik Novotný najel do kola s pořadovým číslem 30. A zbývají nám tedy poslední 4 kola. Josef Král už má na dohled Milana Králíka. A zastazení, která opravdu svůj počin nejlepšího umístění v kariéře, zdá se, že udrží docela na dobré pozici. Má dostatečný náskok. 30 vteřin před Jardou Žáčkem. A navíc jede o 2 vteřiny na kolo rychleji než právě Žáček. No pozor, pojďme za Martinem Slezarem, který rázem dojel Petra Koláře, tak tam se muselo Kolářovi něco stát, nějaká chyba v poslední šikaně, to bylo hodně tvrdé. Martin Slezar nakonec neubrzdil a trefil zezadu Petra Koláře, lehce se tam o něj opřel, uletěl mu tam kus zadního křídla, tedy, pardon, předního křídla na levé straně. No a teď budeme sledovat souboj na rovince Kemmel, výjezd Oruš, Radeon a teď už Martin Slezar útočí. Tak kdo je na tom lépe s maximální rychlostí? Petr Kolář na tom není vůbec špatně, ale na ty čerstvé pneumatiky na brzdách Martina Slezara to vůbec nestačí. Takže tady je rozhodnuto, co jeho týmový kolega. Ti jsou spolu s Milanem Králíkem o pár set metrů před nimi. No a tady už se Josef Král taky dotáhl na 0,5 vteřinky. Tak teď se nám ještě dramatizují souboje. Tentokrát 13. 14. místo, před chviličkou to byl souboj o 6. příčku. A Zdeněk Šancela také, za Jardou Žáčkem je už hodně blízko. Tam jsou také poměrně ještě otevřené možnosti. Tady by to mohlo být na útok. Ještě mají před sebou vůz okolo zpátky, anebo okolo rychleji, nevím, ale určitě ne v pořadí.
Zdeněk Švancara na to zkusí na brzdy z velké dálky a ten útok je úspěšný, protože Žáček zablokoval kola, tohle byla paráda. Zdeněk Švancara skvěle do zatáček Lekom se dostává na 10. místo. Před ním byl Pavel Mareček, tak rozhodně to nebylo auto, kolo zpátky. Zůstává, že nebylo v pořadí, ale bylo kolo dopředu, takže to je jenom taková drobná úprava mých výroků. No a tady nám trošku odbočilo z toho souboje mezi Králem a Králíkem, protože se tam mezi ně vmísil Jakub Chmelík. Takže Král zpomalil a teď to ještě čeká Králíka. To se děje právě teď a Josef Král už je za Milanem Králíkem. To souboj o 13. a 14. místo a jak můžete sledovat, tak v průběhu celé letošní sezóny se bojuje o každou jednu jedinou pozici. Ať je to o vítězství nebo o chvost startovního pole, tak stále se všude bojuje a přináší nám to krásné zážitky, krásné souboje, plné napětí a my za to musíme samozřejmě všem závodníkům Radnane poděkovat za úžasnou sezónu, kterou jsme mohli sledovat. To bez pochyby, Marku, k tomu není prakticky co dodat. A i když já dokážu dodávat věci nevídané a neslýchané, tak teďka asi nemám co bych k tomu doplnit. Poslední dvě kolečka. Patrik Novotný sice dělá co může, ale stačit mu to pravděpodobně nebude. Tady máme Honzu Veselého na třetím místě. Třetí místo mu stačí k zisku letošního titulu o 2 pouhé body. Patrik Novotný by si jich připsal 50, měl by na svém kontě 304 body. A Honza Veselý by si připsal bodu 36, teď jsem se trošku rád nezamyslel s těmi počty, ale měl by bodů 406. Je to vlastně stejné 400, pořadí, 4, do kterého 406, ano. Nastupovali před týdnem. Myslím teda ne v celkem počtu bodů, ale v těch rozdílech mezi nima. Tam právě Honza Veselý vedl o ty dva body a teďka právě se zopakovali, se prohodili s Patrikem Novotným pozice z minulého závodu. Jediné, co je stálicí, je Pavel Mareček na tom druhém místě. Takže jsme se dostali zpátky tam, kde jsme před týdnem startovali. Patrik Novotný najel do posledního kola. Nejenom velké ceny Belgie 2022, ale i celé sezóny a celého závodního roku 2022. V tuhle chvíli projíždí do posledního kola i zatím, jak se zdá, nový šampion letošní sezóny. Ale nepředvíhejme, ještě 7 kilometrů zbývá do cíle a je to velká spousta, velká porce námahy, kterou ještě musí zdolat Jan Veselý k tomu, aby si získal ten titul. A jestli jsem dobře slyšel, máme tady Oldu Hromka. Oldu, ahoj. Ahoj, ahoj, vyplnul přenos, proč jsem to přišel říct. Nejde vysílání. Ale jestli jsme online někde jinde ještě, tak samozřejmě zdravím všechny. Já vím o tom, že by něco vypadlo, Oldo. Na stránkách tady teďka nejde. Na YouTube to běží, mám jo, teďka tady kontrolní kanál. Tak jo, tak fajn, tak se omlouvám. Vypadá to, že je všechno v pořádku. Oldo, děkujeme. Jo. My už se pomalu tady blížíme do cíle. Patrik Novotný v tuhle chvíli tady sice vyhraje, ale bude to hořko-sladké vítězství, jelikož po 5 sezónách, 2,5 roku, Patrik Novotný královal české F1 lize. A dnes, 18. prosince 2022, Patrik Novotný vítězí v belgickém SPA, připisuje si 50 bodů. Pavel Mareček najíždí do poslední zatáčky pro druhé místo, skvělý závod, nakonec tedy v cíli druhý. A tímto momentem Honza Veselý přepisuje historii, stává se dalším šampionem české F1 ligy a Honza Veselý může slavit, protože po 2,5 letech
18. prosince 2022 slaví svůj premiérový titul a poráží úřadujícího šampiona Patrika Novotného po 5 sezónní dominanci. Na místě čtvrtém teď dojel do cíle Kuba Chmelík. Jiří Kubina, nakonec skvělý výkon, 5. místo, a Martin Slezar po těch patálích, které si prožil na stůvod velké ceny Belgie, nakonec 6. místo, kterému zaručuje konečné 3. místo v letošní sezóně. Takže Martin Slezar uhájil 3. příčku před Pavlem Marečkem. Na místě 7. do cíle dojíždí Petr Kolář. Tady máme 8. Luboše Nežníka. 9. dojede Vlasta Zedník. 10. Zdeněk Švancara. Za nimi potom Jarda Žáček, Roman Slatina, Milan Králík. Ten je tam a tady je Josef Král. Za ním potom Tomáš Tesař a poslední, kdo dojede, tak je Josef Andrš, Marek Pokorný, Olda Hromek už neviděli cíl závodu. No ale co je tím nejhlavnějším, že Honza Veselý tady může slavit, je novým šampionem. Otevřete šampaňské a můžeme slavit a oslavovat nového krále české F1 ligy pro sezónu 2022/2. Radane, nakonec to dokázal, může slavit Honza Veselý. Ano, ano, jak si řekl ten příměr hořko-sladké vítězství pro Patrika Novotného, tak já si myslím, že to vítězství je takovou smetanou. Smetana je bílá a určitě pozbuzující, takže ta káva jeho pomyslná černá nebude. Bude určitě s notnou porcí té radostné tekutiny. A myslím si, že pro Patrika to může být paradoxně nová výzva, nové namotivování. Takže ani on si myslím nebude nakonec vycházet po této sezóně zkrátka. A teď, když se vrátím zpátky k Honzovi Veselému, tak samozřejmě je to úžasné, že se hnuli ledy a je to podobné, jako když Max Verstappen loni získal titul mistra světa, i když takým divočejším způsobem, než je to tady u nás. Takže se to někam hnulo a uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Takže určitě velká gratulace Honzovi Veselému a Patrikovi Novotnému samozřejmě také. A Pavel Mareček tentokrát velkým třetím vzadu, který nakonec třetí nezůstal ve prospěch Martina Slezara, ale díky těm absencím předvedl se mimořádný výkon a řekl bych, že právě i on byl tou figurkou na šachovnici na konci sezóny, kdy dokázal svým umístěním nastupních vítězů míchat kartami i mezi těma dvěma lídry, jako je Patrik Novotný a šampion Honza Veselý. Honza Veselý tedy může slavit. Letošní sezóna, ta podzimní, patří jemu, je právoplatným novým šampionem české F1 ligy. No a my jsme netrpělivě budeme očekávat vyjádření samotných aktérů nejenom k dnešnímu závodu, tedy velké ceně Belgie 2022, která byla tou poslední v letošní sezóně, ale i k celkovému hodnocení právě skončené letošní sezóny 2022/2. Na chviličku si odřechneme, dáme si kratičkou pauzičku, zhruba nějakých 5 minut, a pak půjdeme vyspovídat nejenom vítěze letošní velké ceny Belgie, ale také vítěze letošní sezóny Honzu Veselého. Takže za malou chvíli naslyšenou.
Shot for the kill, the breeze cut, freeze up, straight dropping the chills. I'm talking, taking over pieces and shares of all big sky high. Check the movement is here. Yeah, it's one all, one shot. Now the future is yours. Go. V letošním roce spouští Virtual GP novou bezpečnostní kampaň s názvem Nezávodím na silnici, a to pod záštitou BESIPu. Cílem je oslovit mladé a neskušené řidiče, kteří často buď přecení své schopnosti, anebo si pletou silnice se závodním okruhem. Bezpečnost na silnicích je důležitá. Životy lidí a zdraví jsou nenahraditelné. Smysl kampaně je prostý. Pokud chcete závodit, zkuste to virtuálně nebo na uzavřeném okruhu. Součástí kampaně jsou i reální závodníci. Nezávodím.cz. Tedy naposled, krásný dobrý večer, dámy a pánové, pořádné drama na závěr je minulostí a známe nového šampiona letošního šampionátu České F1 ligy. Jím Honza Veselý. Honzo, krásný dobrý večer a velká gratulace. Krásný dobrý večer všem, děkuju Marku. Tak Honzo, první otázka k dnešnímu závodu. Jakým způsobem jsi sestavoval strategii? Protože jsme viděli, že to bylo takové spíš konzervativní, nebo alespoň tak mně to přišlo. Bylo to tak, nebo jsi se snažil do toho dát maximum vítězit? Tak já se omlouvám, mě úplně došly slova teď, ale určitě jsem se do toho snažil dát maximum. Měl jsem předpřipravený dvě různé strategie. No, nakonec jsem se rozhodl pro tuhle, no, máš pravdu, že to asi bylo spíš trošku z hlediska na to, že jsem myslel nedostat se do provozu a tak dále, mít klid věci to svoje, no. Jinak co se týče tady průběhu dnešního závodu, byla nějaká dramatická situace, jsme tam popravdě, abych řekl, tak jsme toho moc neviděli, že by bylo něco dramatického, jak jste mimo viděl startu, ty? Samozřejmě. Kromě startu, ano. No, to byla divočina. To první kolo, jak mě tam na startu po vnějšku přesprutoval Martin Slezar, pak jsme se potkali v Lekom, tak upřímně tam jsem potřeboval přebalit, jak jsem tam potom chytal ten smyk. Jsem si myslel, že to je v prdeli, že se otočím, někdo do mě vletí a budu bez křídla nebo tak něco. Ale naštěstí jsem to chytil, no a potom další krizová situace tam byla, a to tak, když jsem měl za Pepou Andršem přes pouhon a on na výjezdu z té druhé zatáčky v pouhonu to přetáhl, vyletěl ven. Přešlap to na plynu, překřižoval celou trať a vrazil vlevo do svodidel, asi tak 10 metrů přede mnou, tak tam jsem se taky malem připosral. Jestli to můžu říct takhle. Šampioni můžou. Ale
ale jinak asi celkem klidný závod, no až potom po první Patrikově zastávce, jak skončil za mnou, tak jsme se tam chvíli naháněli, pár zatáček jsme spolu bojovali, s velkým teda rozdílem pneumatik, ale snažil jsem se nedat mu nic zadarmo, takže to jsem si užil v tom závodě a zbytek, ten konec toho posledního stintu, už jsem opravdu se snažil jenom v klidu dojet a nedělat chyby, no. Naštěstí to vyšlo. Jinak krásný závod. Co sezóna, Honzo? Počítal jsi nebo myslel jsi vůbec na to, že by si mohl získat letošní titul? Absolutně ani náhodou. Já jsem si myslel, že Patrik zase všem ujede. Po vlastně prvních několika závodech to taky tak vypadalo, že jsem velkou haluzí vyhrál první závod v Zandvoortu. Tady musím poděkovat velice Jardovi Novákovi, kterému vlastně vděčím za titul. A potom Patrik ujížděl, no ty další dva závody byl k nezastavení. V Singapuru mi dal přes půl minuty nebo kolik. No, pak přišla dobrá strategie v Japonsku. A potom, nevím, už jsem nějak chytil slinu, abych tak řekl, a šlo to. Sám jsem tomu nevěřil, co se děje, ale tak nějak se to povedlo, no. Sám tomu ještě nevěřím. Je to slyšet. Kdy myslíš, Honzo, že se to teda konkrétně začalo lámat, ty tvoje myšlenky na zisk titulu? Kdy jsi byl přesvědčený o tom, že vlastně jsi v tom boji o titul? Upřímně řečeno, až po Turecku. Tak to není tak dlouho, to je týden. No. Jinak samozřejmě, Honzo, krásná sezóna, nakonec tedy po právu 406 bodů, o pouhé dva bodíky, to nakonec nestačilo na Patrika Novotného. A my se budeme jenom těšit na to, co nám předvedete v dalších sezónách, v dalších letech, a nejenom vy dva, ale i zbytek startovního pole. Honzo, díky moc, obrovská gratulace k titulu a ke třetímu místu tady v Belgii a budeme se opět příště někdy těšit. Díky moc. Díky. Já už se taky strašně těším na příští sezónu. Nový Air Factor a tak dále, takže bude to zajímavý, těším se. A taky gratuluju Patrikovi k skvělému výkonu skrz celou sezónu. I dneska byl nedostižný, jak jsem říkal, takže tak, děkuju a pěkný večer. Honzo, díky moc. To byl tady Honza Veselý. Pojďme dál v průběžném pořadí na druhé místě o dva pouhé body skončil Patrik Novotný. Patriku, hezký večer. Ahoj, hezký večer všem. Tak Patriku, dva pouhé bodíky, dělal jsi sice maximum, tady v Belgii si vyhrál, zajel si i nejrychlejší kolo, ale bohužel to nebylo dneska v tvých rukou, Honza si to pohlídal zkušeně, tak co bylo tím stěžením momentem v letošní sezóně, jestli dokážeš najít ten bod, kdy se to zlomilo? Tak v první řadě, Honzo, je obrovská gratulace, patří. První titul je vždycky něco speciálního, takže ať se to moc užívá. Stěžení moment je pro mě asi velká cena Abu Dhabi, kdy jsem prostě třikrát špatně zvolil moment nebo strategii a tam jsem měl rychlost, že jsem měl vyhrát. A nestalo se, takže to je asi takový jediný závod, který mohl z mé strany dopadnout lépe. A jak si říkal, dneska jsem to neměl ve svých rukou, takže jsem byl absolutně v klidu, bez nervů. On za to ustál, takže zaslouženě vyhrál. Co se týče průběhu, tedy, tak Honza to tady zvládl, ale my se vraťme globálně k letošní sezóně. Jak jsi se dokázal vlastně s tou myšlenkou, že ti někdo, jak se říká, šlape na paty, jak jsi se s ní dokázal popasovat, protože v minulých sezónách, byť v té poslední si to neměl vůbec jednoduché, dokázal jsi sice spoustu závodů vyhrát, ale nakonec to bylo sice jasné vítězství, ale s nejednoduchým scénářem. Tak jak jsi se popasoval s tím, že vlastně v letošní sezóně taháš za ten kratší konec? Jak to na tebe dolehlo? Tak bylo to úplně něco jiného, ale
užíval jsem si to po celou dobu sezóny. Tím, jak se změnilo i bodování, tak to bylo v podstatě neustále vyrovnané a největší snad rozestup mezi Novou a Honzou byl asi před tímhle posledním závodem. Tím, jak Pavel Mareček nejel dva závody, tak to byla taková bitva mezi dvěma jezdci, což taky nebývalo moc v předchozích sezónách. A já bych to, Marku, rozdělil na třetiny tu sezónu. Třetinu jsem byl já rychlejší, třetinu Honza a třetinu jsme byli stejně rychlí. A v té třetině, kdy jsme stejně byli rychlí, mě Honza porazil, nebo porážel, takže to rozhodlo. A po velké ceně Brazílie, kdy jsem dostal teda na prdel, snad 10-15 vteřin, kdy to je hodně vyrovnaná trať, tak mám radost, že jsem dokázal zase se obou do toho nastavování a nastavit skvěle na dnešek i na Abu Dhabi. A myslím si, že s Honzou jsme se vzájemně vyhecovali k výkonům, o kterých se nám ani nezdálo. A na závěr ještě důležitá statistika, kdy Honza ani jednou nestartoval přede mnou. Takže i to, že mě dokázal porazit skrz to na ten fakt, tak je to naprosto zasloužené. To máš pravdu. Tady skvělý výkon. Nakonec tady dva bodíky. Ještě jedna taková doplňující otázka, Patriku, na tebe. Co příští rok? Necháš to znovu v režii Honzy Veselého, anebo mu to vrátíš? Jak se říká, obhájit titul je ještě těžší, takže určitě se mu to budu snažit vrátit, ale myslím si, že těch adeptů tam bude víc. Jak on zavizoval, bude spousta novinek, změn, takže netroufám si říct, jak to bude rozložené, ty síly. A těším se moc na to, děkuji všem za sezonu, obrovská gratulace Martinu Slezarovi k životnímu celkovému třetímu místu, životní sezona, a i mému kolegovi dnes k 9. místu, který konečně tady zjel super závod a zjel do top 10. Takže díky všem, kdo se na tom podíleli, ty, kdo za to mají největší zásluhu, ví, takže já děkuju a budu se po zimní přestávce těšit a budu se těšit i na srazu. Patriku, mi taky díky moc za vyjádření a s tou obhajovou, nevím, jestli jsi to myslel vážně, ty jsi obhajil čtyřikrát, takže moc za slovo tě brát nebudeme, ale děkujeme moc, Patriku, krásné druhé místo dnes vítězství, gratulace. Já díky a asi už to bylo i na čase a ještě bych chtěl říct jenom, že jsem rád, že to žezlo předám Honzovi, protože se už známe asi 10 let, co na inracingu, takže jsem rád, že to právě můžu předat jemu. A ještě závěrem se chci omluvit za první kolo za souboj s Pavlem Marečkem. Byl jsem další, než jsem úplně chtěl. Takže už končím. Patriku, díky. Pojďme dále v celkovém pořadí na třetím místě Martin Slezar. Martine, hezký večer. Hezký večer, zdravím všichni. Tak Martine, nakonec 8 bodíků dělil tebe a Pavla Marečka, dokázal si to uhájit pod tom průšvihu, který si měl dnes na úvod. Co se stalo? No, jak říkáš, doslova můj průšvih, protože nějak jsem neodhadnul, gumy mi schladly absolutně a nechtěli zatočit. A málem jsem udělal katastrofu, protože jsem se potkal už teďka s novopečeným šampionem, který mu teda samozřejmě gratuluju ze všeho nejvíc. A mrzelo by mě, kdyby ho ovlivnil tady ten jejich boj o první místo, takže moje chyba, studené pneumatiky. Tak děkujeme za vysvětlení. No a pojďme dále v závodě. Ty jsi si dnes udělal takovou stíhačku. Nakonec to tedy stačilo na 6. místo a udržel si tedy za sebou Pavla Marečka o těch zmíněných 8 bodíků. Jak jsi si aspoň zazávodil tedy v té stíhací jízdě? Tak zazávodil jsem si opravdu dost. Vzpomněl jsem si na ty první roky, když jsem na těch místech jezdil normálně. Protože všichni víme, že Pavel Mareček je mnohem lepší jezdec než já a nebyt jeho dvou výpadků v závodech, tak bych vůbec neměl šanci. Takže já jsem obhajoval neobhajitelné, byť se to podařilo, ale jízda vzadu byla prostě víc namáhavá, náročná, než tam vepředu. Protože ty kluci si nedarujou opravdu, ne že milimetr, ale mikrometr místa, takže tam je to opravdu na ostří nože a dostat se dopředu je opravdu boj.
Tak to, Martine, víme, že to není jednoduché kort tady ve SPA, kde se přijíždí dobře jenom na jednom místě. No ale pojďme k sezóně. Jak jsi to užil a kdy se začal stavět ten pomyslný domeček toho třetího místa? Tak já bych to rozdělil asi na dvě části. Samozřejmě teď patří na řadu ta část toho jezdce jako takového, protože když jsem za volantem, tak samozřejmě jezdí jako každý druhý. A tady to třetí místo, pravděpodobně tím, že jsem změnil techniku, vyměnil jsem volant, dal jsem dost narady jako Honzi Veselého, hlavně Patrika Novotného a kluků okolo, kteří mi poradili s těma mýma chybama. Takže určitě tímhle tím způsobem a určitě to přidalo tomu ten klid na té lize, ta pohoda, že kluci se scházeli na TS-ku, kecali, prostě když jsme se sešli, byla zábava, kolikrát se ani nejezdilo, protože se kecalo. Ta pohoda zapříčinila to, že byl čas i na trénink a bylo to úplně jiný, takže díky vlastně všem klukům na lize a ten úspěch můj v úvozovkách patří samozřejmě všem. Martine, díky moc za hodnocení nejenom závodu, ale i sezóny a budeme se těšit v té příští. Určitě, já taky. Díky moc. Pojďme tady dále, v konečném pořadí čtvrté místo, Pavel Mareček, dnes druhý. Pavle, ahoj. Ahoj, krásný večer všem. Tak Pavle, kde by to mohlo být, kdyby si jel i v Mexiku a v Brazílii? Co myslíš? Já ti ani nevím. Já se bych nejezdil Virtual GP, což že bych víc trénoval. Kdo ví, možná se mohl bojovat o titul, to už se dneska nedozvíme. Budeme to muset nechat někdy tedy na příště, na další sezóny. Jak jsi to jinak tady užil, těch 7 závodů, které jsi tady s námi odjel v letošní sezóně? Jak jsi je užil, nebo začneme jednodušeji. Jak jsi to užil dneska, ten souboj? Abych řekl pravdu, mě to dneska vůbec nebavilo. Já nevím, od prvního kola jsem byl takový hrozně znuděný, už jenom proto, že jsem opět pokazil start, jak je mým zvykem. A pak jsem prostě kroužil, no. To nikoho nebaví, když 33 kol krouží a nic se kolem ní neděje, co si budeme? To bylo vidět, ty jsi tam jezdil nějakých 5-6 vteřin za Patrikem, 5-6 vteřin před Honzou, takže taková profesorská samostatná jízda. Pojďme tady spíš k hodnocení sezony. Jak jsi viděl? Jak se ti jelo? Vybavíš si nějaký moment z letošní sezóny, který by ti utkvěl v paměti? Moment. Jo, ano, vybavím. Nikdy nejezděte okolo díl, než máte naplánováno v noboxu. To jste mohli vidět u mě v Singapuru, prohrál mi to závod. to si pamatujeme, to byla velká škoda. Jinak, když by si měl pár slovíčkama tady zhodnotit to celkové čtvrté místo, spokojenost? Asi jsem i spokojený tím, že jsem ty dva závody nejel. Určitě bych byl radši třetí. To by byl asi každý rád jako za medaily, ale tak vytěžil jsem z toho prakticky asi maximum, co se dalo. Prostě Patrik s Honzou, ty byli na vlně. Já jsem dva závody nejel, takže jsem z toho vypadnul, ještě jsem jezdil úplně jiný simulátor s jiným autem, takže dostat se do nějaký rychlosti, to byl spíš zázrak, že jsem dokázal ty poslední 3 závody konkurovat, takže já si myslím, že to čtvrtý místo je asi tak nějak zasloužený a víc jsem asi udělat nemohl. Zvládnu si to na výbornou celou sezónu, takže děkujeme za krásné závody a budeme se těšit na další. Díky moc, Pavle. Já gratuluji Honzovi hlavně k tomu titulu, jako opravdu se ho zasloužil, dělal pro to všechno, co jsem viděl. Trénuju s ním hodně, takže jako opravdu zasloužený. Patrik samozřejmě extra třída výkon jako každý rok a taky gratuluji Martinovi k tomu třetímu místu, zasloužil si ho samozřejmě. To byl tady Pavel Mareček, pojďme dál v celkovém pořadí 5. místo a pomyslně prohraný ten dnešní mini souboj o konečné 4. místo. Kuba Chmelý, Kubo, ahoj. Ahoj Marku, zdravím všechny. Tak Kubo, nakonec to tedy nestačilo o 10 bodů na místo 4., jsi tedy 5. Jak bys to zhodnotil, nejenom dnešní závod, ale i sezónu, spokojenost? Tak s dnešním závodem jsem spokojený. Nedělal jsem si naděje na to 4. místo, protože víme, jak Pavel jezdí. A myslím si, že jsem dopad
nejlíp, jak jsem mohl, protože 2 hodiny před tím to závodem jsem dokončil závod z Formulí 2012 a je to sakra těžký si zvyknout na letošní monopost. A sezóna, tu bych zhodnotil jednoduše. Před sezónou jsem si napsal cíl dosáhnout prvního pódia v hlavním šampionátu a udržet se v top 5. Obojí se povedlo, pódium padlo hned ve druhém závodě v Itálii, takže spokojenost určitě. Skvělý progres oproti té první sezóně. Jinak myslíš, že by si dokázal vyzdvihnout nějaký moment, vybavíš si nějaký moment z letošní sezóny? Asi tu Itálii, no, to pódium. Tam to byla paráda, krásné třetí místo, takže i k tomu gratulujeme premiérově. No a co budou do budoucna? Plánuješ porazit třeba i Honzu Veselého s Patrikem Novotným? Tak myslím si, a že každý, kdo samozřejmě je na seznamu, tak by to asi chtěl jednou zažít, že jo? Takže budu se snažit. Budeme držet palce a budeme se těšit na další tvé počínání, díky moc. Taky děkuju a gratuluju Honzovi k titulu a všem vlastně, co se účastnili a dojeli. Pojďme dále, šestý nakonec v konečném pořadí, Peťa Kolář. Peťo, ahoj. Ahoj Marku, zdravím všechny. Tak Peťo, jak ty bys si zhodnotil nejenom dnešek, ale i sezónu? No tak, co se týká dneška, tam jsem poměrně spokojený, podařilo se mi nakonec udržet Luboše Něžníka za sebou, který vypadal poměrně silně, i když ne tak silně jako v minulé v Turecku, takže krát se to povedlo. Samozřejmě na Martina tam jsem neměl, takže ten mi dával 3 sekundy na kolo v tom závěru, takže tam je beznadějné z mého pohledu, bych řekl. Ta sezóna vlastně s Kubou, teda pardon, s Jirkou Kubinou nás i potrénovali, takže týmově tým poměrně dobře funguje. A ty výsledky, co máme, tak bych řekl, že jsou pokojivé. Nečekali jsme ani, že budeme jako někde na špičci, ani teda, že budeme někde na konci, takže ten střed a nakonec to vlastně 5. místo, když se v posledním závodě přesportovali Mercedes, který dneska nejel Honza Nováček, tak jsme za to spokojení. Od nás také spokojenost, krásné závody, krásné závodní situace jste nám připravili. Gratulujeme tedy k 5. místu v poháru konstruktérů a budeme se těšit na nové sezóny. Díky moc, Peťo. Děkuju a gratuluju všem, co dojeli a těším se na příští sezónu. Doufám, že bude neméně zajímavá jako ta letošní. Doufejme. Díky moc. Pojďme dále. 7. nakonec bez dnešní účasti Honza Nováček, toho ještě jednou zdravíme takhle na dálku. 8. Luboš Nežník se ziskem 202 body. Lubo, ahoj. Ahoj tě. Tak Lubo, ty jsi v posledních 3 závodech pořádně zabral. Po tom menším výpadku v polovině sezóny, kdy se ti dvakrát nepovedl závod a byl si až za první desítkou. Jak byste nakonec zhodnotil tu spolupráci s Honzou Veselým a ziskem poháru konstruktérů? Čo dodať, spolupráce velmi dobrá. Jako vím, Honza je velmi šikovný, čo se týká setupování a tak ďalej. A prvá polovica mojej sezóny asi tak leda bolo a potom nejak, ako ho si spomínal, tie posledné 3 závody sa mi veľmi, veľmi darilo. Bolo vidno to už hneď aj, že proste viacej času na trénovanie. Co se týče dnešního závodu, jak jsi to užil? Vybavíš si nějaký moment, který by si nám dokázal popsat z dnešního závodu? Asi nie veľmi, tak asi na niečo úrovni, ako Pavel Mareček povedal, že také vozenie sa, nič také, no, krizovky občas boli, ale jasné, nič. Martin Slezar ma predbehol, Peťa Koláře som dobiehal, ale bohužiaľ už nestačilo to. Tak to je veľká škoda. Inak tedy letošní sezóna, spokojenosť? Určite, určite, určite oveľa lepšia ako minulá sezóna. O 100%. Tak doufejme, že ta následující bude ještě o fous lepší. Lubo, díky moc. Ano, děkujeme a gratulujeme všem zúčastněným.
Lubo, díky. Pojďme dále. Celkově 9. Milan Králík, toho tady bohužel nemáme. 10. Jarda Žáček. Jardo, ahoj, slyšíme se. Dobrý večer všem, přeju. Tak Jardo, nakonec tedy musím říct, že po právu 10. místo v konečném pořadí. Dnes to bylo ještě o fous sice horší v posledních třech závodech, 3x11., ale nakonec tedy to 10. místo. Spokojenost? No určitě, i s celou sezónou spokojenost. Já jsem sem přišel hlavně poděkovat vám, co děláte přenosy, co pořádáte tady ty závody pro nás. Jo? Prostě skvělá sezona, skvělý přenosy a moc k vám za to děkuju. Jardo, my děkujeme za krásnou podívanou. Vybaví si, Jardo, nějaký moment z letošní sezóny, na který by si si vzpomněl? A vybíš, že ani ne, protože každý závod něco přines. Jo? Někdy bouračka hned v prvním kole, někdy krásný dojezd, někdy krásný předjetí. Dneska jsem tam měl asi dvakrát krásný předjetí. Pěkný závody, já jsem si to užil. Jardo, mi taky. Díky moc a budeme se těšit na další sezónu. Ještě vám všem přeju krásný Vánoce, lidu je prožité ve zdraví, jo. Prostě a hodně zdraví do nového roku. Jardo, děkujeme. Ahoj. Pojďme dále. Jirka Kubina, ten nakonec tedy na místě 11. Toho tady bohužel nemáme. Pepa Andreš, 12. Já dívám se, toho tady také nemáme. 13. Pepa Král. Pepo, ahoj, slyšíme se. Ahoj. Tak Pepo, co ty a dnešní závod a sezóna, jak bys nám to zhodnotil? No, spokojený. Asi jak Jarda Žáček, no. Ty jsi nakonec... závody, všechno dobrý. Ty jsi nakonec tedy pozbíral 121 bodů. Nedařilo se ti vlastně akorát ve třetím závodě sezóny, tedy v Singapuru, kdy jsi nedojel. Jinak nádherně vyrovnaná sezóna, 14. místa, 13. a tak dále, pořád na té jedné lačce, takže mistr konzistenci, můžeme říci. Vybavíš si nějaký moment? No tak ten Singapur, to je něco, jak říkal Pavel Mareček. Tam jsem chtěl jet o jedno kolo díl do boxu a pak jsem to utavil ty zadní kumy, takže jsem nemohl sehnout z místa. Takže to bylo takhle. V Mexiku tam mě odešly brzdy jenom na levé straně, takže jsem ani nemohl dojet. Ale jinak všechno fajn. Taky za nás krásná sezóna. Pepo, díky moc a jen tak dál. Taky děkuju všem. Hezký svátky. Pojďme dále. 14. Tomáš Staněk, toho tu nemáme. 15. Olda Hromek nakonec po těch patálích, které ho provázeli v průběhu sezóny. Oldo, ahoj. Ahoj. Zdravím všichni. Tak Oldo, ty jsi nám nakonec 4 závody nedokončil. No, zeptám to se mi toho nestalo. Ano, zeptám se, kde se to v tobě vzalo opět? No tak nechci být nějak konkrétní. Ale v té jedničce dneska v tom závodě Roman Slatina trefil na kolo a hodil mě před Pepu Andrše, který zřejmě se dneska ani nepřihlásil na tuhletu konverzaci. Asi z toho byl hodně zklamaný, ale já jsem za to nemohl. Možná to ještě nevěděl, co se vlastně stalo. A tomu jsem to opravil. Víš, jak ztratíš jedno kolo v závodě, ono se to těžko dohání. A pak z nepozornosti jsem udělal chybu a skončil jsem ve svodidlech. No já jsem to vypil a víceméně tuhle sezónu jsem chtěl odpískat nějak, protože ji chci mít za sebou a podle mě byla jednoznačně nejhorší. Pominujeme tedy ty nevydařené závody, tak ty jsi dojel na 7. místě v Brazílii a stejně na 7. místě v Itálii, tak vybavíš si z těch dvou velkých cen nějaký moment? Určitě ne, už je to hodně dlouho. Ale bylo to určitě úžasný. A rád bych to zopakoval příští sezónu. Tak budeme doufat, že těch dokončených závodů bude naprostá většina. Doufujeme, že všechny na podobných místech, jako si jezdil, když si dojel závody. Takže někde v top 10 a budeme se těšit zase na start nové sezóny. Budu se těšit taky a přeju všem hezký svátky a veselý Vánoce a děkuju vedení ligy všem a budu se na vás moc těšit. Díky moc, Oldo. Pojďme dále. 16. místo v cíli Vlasta Zedník. V průběžném pořadí toho tady bohužel nemáme. Ještě se podívám spíš, koho tady máme. A máme tady Romana Slatinu. Romane, ahoj. Vlasta tady je, ne? Nebo Vlasta tady je? Máme ho tu já někde? Jsem tady. A Vlasto, promiň, já jsem tě přehlédl. Vlasto, ahoj, slyšíme se teda.
Ahojky, slyšíme. Tak Vlasto, nakonec 16. místo v konečném pořadí, ale dnes, co si předvedl, to byla paráda. Nejlepší umístění na české finalize, si se napletu, 9. místo, je to tak? Ano, je to tak, poprvé v top 10. Tak povídej pocity, sdílej je s náma. Nemám skoro co říct, protože to bylo, nějak se to událo. Prostě jsem tam jezdil, nikdo přede mnou, nikdo za mnou. Ani jsem neměl s kým závodit dneska. Ale nakonec ti to tedy asi spadlo do klína, 9. místo, a musím říct, že po právu, jel si krásně. Co sezona? Jak jsi si užil? Utkvěl ti v paměti nějaký moment? No snad asi tenhle závod bude takový nejlepší pro zapamatování. Jinak to bylo... No, dojel jsem jich 5, že jo, z 9, no tak co můžu víc říct? Nakonec 109 bodů, 16. místo, spokojenost, anebo bys si očekával sám sebe někde výš? Ne, určitě ne, určitě jsem spokojený takhle, jako navíc jsem neměl, já se pořád učím. Pomalu, ale jistě, směrem k lepším výsledkům, budeme držet palce, díky moc Vlasto. Jo, taky díky a gratulace Honzíkovi a vlastně všem třem na té bedně nejvyšší a přeju taky hezký svátky a hlavně to zdravíčko. Vlasto, díky. Pojďme dále, 17. konečné místo v šampionátu, Tomáš Tesář, Tome, ahoj. Pěkný večer všem. Tak Tome, co ty a letošní sezóna, jak jsi to užil, jak se ti jezdilo? Letošní sezóna spíš byla pro mě takzvaně na houpačku, jenom se dařilo, po druhý se nedařilo, takže spíš bylo cílem spíš dojíždět a mít nějaké body i pro týmovýho kolegu, kdy jsme vlastně skončili i 7. v pořadí poháru konstruktérů. Já jak se tady dívám, tak ty jsi 3x závod nedojel a jinak to bylo stabilně kolem 13. místa, tak vybavíš si nějaký moment ze sezóny? No, asi nejhorší moment byl pro mě Abu Dhabi, takže na tu trať jsem chtěl velmi rychle zapomenout a soustředit se na tyhle ty dva poslední závody. A připomeneš nám, co se stalo? Pár krizovek a pak jsem nějak vylítnul i z té druhé zatáčky po trávníku a auto už nešlo opravit, takže to už bylo konečná. Tak to je velká škoda, poučení pro příště. Asi možná trošku volněji, těžko říct. Tome, co do nové sezóny? Plánuješ nějaké zlepšení do budoucna? Probojovat se třeba do top 10? No, rád bych zlobil nějakého toho prokratého Smolíka, když člověk, když si snaží už být v tom 11. místě nebo mezi 10. 15. a nedělat zbytečné chyby. Jo, a pak i takovou tu, někdy i z toho strategii, že člověk si řekne, jako teď dal jsem si červený, plus hardy a červený, ale zvažoval jsem jet dvakrát medium, ale si člověk furt učí, no, neustále. Ale vidět určitě pokrok a my budeme držet palce, aby se to top ten povedlo. Díky. Každopádně děkuji Jakubovi za setupy a gratuluji vítězům a všem přeji pěkný vás a šťastný nový rok. Tak to byl Tomáš Tesař a máme tady ještě Romana Slatinu. Romane, ahoj. Čau, tak Romane, ty jsi první polovinu sezóny v podstatě nejel, nebudeme počítat Itálii, kdy jsi tedy nedojel, ale poslední 4 závody si jel moc hezky, kvalifikace se teda vůbec nepovedly, ale nakonec pěkné výsledky, dnes tedy 12. místo, minulý týden 10. Tak jak bys to zhodnotil, alespoň tyhle 4 závody? No jedině tak, že vlastně toto, kde stojím tam okolo, to je zrkadlo celé sezóny, vůbec jsem akože na to ani nemal čas a doufám, že to zlepší do budoucna, lebo nejsem zvyknutý takto nízko vlastně bodovať, ale pár závodů, aj Turecko sa vydarilo, aj dneska vlastně nemal som naviac, takže uvidíme. No. Vlastně celá sezóna bola o tom, že ja som nevedel manažovať tie pneumatiky, ja som furt musel mať hardy a každý vie, že to sú pomalé gumy a nevedel som prísť na to. Tak budeme držet palce, aby se ti to podařilo prolomit, tady ta smůla u nových pneumatik. No a do příští sezóny snad bude i víc času na trénink a budeme se těšit, že tě opět budeme vídat někde výše, jak jsi říkal. Díky, asi jediné pozitivum je ty posledné dva štarty, co jsem mal, takže toho k tomu. To se ti určitě povedlo. Romane, díky moc a na startu příští sezóny se těšíme. No jasné, čau tě.
Ještě doplníme zbylé pozice 20. v konečném pořadí Jarda Novák, 21. Pavel Batík a 22. Marek Pokorný. Takže tolik, abychom byli kompletní a 23. ještě Jaroslav Lištan, ale ten bohužel nejel ani jeden závod. To se nedá nic dělat. No a Radane, poslední hodnocení tradičně letošní sezóny na tobě. Díky, Marku, tak jak probíhají ty rozhovory, tak se dostáváme k té špičky hlouběji do pole a pak na tu špičku už člověk vlastně pomalinku jakoby skoro přestal mít aktuální myšlení, ale to nejde v tomto případě, takže obrovská gratulace Honzovi Veselému. V minulosti se s ním měl možnost i krátce spolupracovat, takže ty vzpomínky na to jsou úžasný. A jak říkal Patrik Novotný, že jsou spolu kamarádi a že je rád, že se to předává tam, tak já jsem také rád, že právě Honza je ten, kdo ho vystřídal na trůnu. Patrik Novotný určitě krásný vítězství. Myslím si, že se to kluci dneska v tom závodě mohli takhle podělit a že vyšla věc, která osvěží určitě ty body. A Patrik to sám zmínil, že vůbec neprotestuje a že je to pro něho zase nová výzva, nová možnost, nová motivace. Takže určitě moc velká gratulace i těm ostatním. Třeba u Oldy Hromky, Hromka jsem vůbec neměl pocit, že by to byla jeho nejhorší sezóna. Naopak já mám pocit, že se z něho stal jako výborný stabilní jezdec. Takže někdy ty dojmy nejsou třeba úplně přesný oproti tomu, co si myslí sami o sobě, ale právě ten dojem si myslím, že vytváří takový ten pocit, že něco je správně. A u Oldy jako mi to přijde, že rozhodně bych to nepovažoval za nejhorší sezónu, i když on ví samozřejmě sám o sobě víc. Takže myslím si, že i tady je ta velká motivace do budoucna a že to je celkově od všech ty vlastní hodnocení i hodnocení svých soupeřů. Já to vždycky jenom musím smeknout nad tou vyzrálostí a taky u Pavla Marečka, jak se vlastně vyjadřují, jak hodnotějí tu situaci a to všechno. A to je právě takový, bych řekl, takový tento jádro toho kolektu tady. Takže jako bezvadný. Marku, tobě díky za přenosy, je to vždycky hromada práce. Já na rozdíl od ostatních několikrát mám možnost slyšet ještě před přenosama a mám teda možnost slyšet, s čím všim se kolikrát potýkáš a jaká je to honička. Takže můžu tady podat to svědectví, že to je ještě o něco víc pracnější, než je potom vidět ten výsledek, ale ten je úžasný. Takže díky vám všem za to, jak k tomu přistupujete, jak se to všechno vyvíjí a jaký zážitky sobě i těm, kdo to sledují, můžete zprostředkovávat. Takže krásný Vánoce, hezký nový rok, ať vás neopouští štěstí a ať se všechno vychází. Takže díky všem, ahoj. Radane, děkuji moc za spolu komentář a doprovod i v letošní sezóně, která nám úspěšně tady utekla. Honza Veselý je novým králem a musíme říci, že po právu o dva bodníky porazil úřadujícího šampiona Patrika Novotného. Martin Slezar doplnil v konečném pořadí třetí místo a doplnil tak tedy ty tři nejlepší v letošní sezóně. My nesmíme zapomínat ani na takové na udělení medailí nebo pohárů, jak chcete, pro piloty s licencí skupiny B, kdy Luboš Nežník, který zvítězil 346 bodů, takže Lubo, ještě takhle gratulace, Milan Králík druhé místo, Jiří Kubina místo třetí. V poháru konstruktérů se nejlépe dařilo Red Bullu před Ferrari a Alfou Tauri, takže také ještě do Red Bullu velká gratulace. No a to už od nás bude tady definitivně všechno. My vám poděkujeme za pozornost, přejeme krásné Vánoce, šťastný nový rok, hlavně štěstíčko, zdravíčko. No a zase někdy po novém roce se opět uslyšíme tady na České F1 lize. Naslyšenou, mějte se krásně. Naslyšenou.